Zkoumáme, co nám veřejnoprávní mainstream zkreslí, zamlčí, zmanipuluje, v čem nám úmyslně a účelově lže. Pořad Skumavka je tu o toho. Zaměříme se na veřejnoprávní ČT24 a budeme náhodně zkoumat z živého vysílání informace předkládané nám ve zpravodajské liště ČT24 pohledem nezaujatého a nezávislého subjektu, který se nebojí, respektive díky své nezávislosti může dát věci do souvislostí, tedy mnohem lépe odhalit veškerou manipulaci a úmyslné zkreslování nám podávaných informací. Pořad má za cíl naučit veřejnost přijmout informace především z veřejnoprávního média přes filtr svého nového poznání, kdy pak dokáže sama odhalit manipulativnost veřejnoprávních médií. Nebojte, není na to nic těžkého. Myslíte, že to dokážete? My bychom vám v tomto pořadu s tím chtěli pomoci. A zbytek už je jen na vás. Takže ještě jednou, já se nebyl slyšet teďko na vysílání, tak já se ještě jednou vám vlastně ohlásuju. Tady je Hlávka ze studia Plzně, a se mnou je tu Milan Vidlák a Olda Lukáš jako nový člen tohoto seskupení pořadu Skumavka. Takže Oldo, já tě vítám velmi ve vysílání. Ahoj, ahoj. Ahoj, já tě taky vítám ve vysílání. Tak, děkuju. A já vás taky vítám. Nevíš. A samozřejmě Milan Vidlák. Jak se to krásně dokáže rozhodit. To má člověk tak trochu předpřipravený a když se to nepovede, tak se do toho zamotá krásně. No nic, v každém případě je tu dnes další pořad, protože je středa, že? Vždycky jednou za 14 dní tu máme tento pořad Skumavka a ten by měl se především věnovat tomu, jak nám manipulují nebo říkají něco, co není pravda, nebo naopak neříkají to, co je pravda. Především veřejnoprávní média, protože na ty se samozřejmě zaměřujeme, protože oni se na nás zaměřují taktéž, velice provokují a zkouší na nás všelijaké finty a podobně. O tom budeme mít ještě určitě jiný pořad, co nám provedli prostě médium Mladá fronta, ale o tom uděláme ještě pořad, až o tom budeme vědět ještě trošku více. Ale to nemá s tímto pořadem nic společného, protože tady se zaměřujeme především na veřejnoprávní média. Tak, pánové, tento týden je samozřejmě ve znamení známého, neznámého koronaviru a všechny ostatní události tak trochu zapadají, jako vždy, když něco takového velkého přijde. Tak to všechno ostatní zapadá. Takže máme tak trošku stíženou pozici a budeme ty muset začít a vzhledem k tomu, že opravdu se těžko vybírá něco, co, o čem by se nechalo bavit, tak mimo toho koronaviru, tak volejte. Samozřejmě telefon na nás vidíte na obrazovce 608 12 14 19. Pokud byste zaregistrovali něco, co právě mainstream, především veřejnoprávní, proved zase nějakou čičičárnu, jak se říká, někde zase něco zmanipuloval, někde zase informoval naprosto špatně, manipulativně a podobně. Zavolejte nám to, my to samozřejmě rozvedeme, potřebujeme takto spolupráci, aby to bylo takové interaktivní, jak se říká. Já to mám velmi rád a je to taková výsada svobodného vysílače, že máme rádi, když takhle interaktivně spolupracujeme, protože víc hlav, víc ví, jak se říká, a mnoho lidí, kolikrát z vás posluchačů, diváků, prostě má víc času na to sledovat takovéto různé extempore, které oni provádí, a to je právě to, co my potřebujeme vědět, a aby se to dozvěděli i ostatní. To jen tak na začátek. Telefon teda ještě pro ty, co se nedívají na televizi, 608 12 14 19,
jak říkám, během celého vysílání kouknu se, telefon je zaplý, měl by fungovat, tak můžete. Na Skype prosím nepište, protože tam mám obsazený hosty, takže bohužel tam na to nemůžu. Takže jedině, kam můžete, tak je na mail, ten si najdete na našich stránkách v té sekci o vysílání. To je asi tak všechno. A já bych dal slovo dneska, minule dostal slovo, myslím, první Olda, dneska dostane Milan, protože ten přijel pozdě, tak aby se rychle... Cože? Já jsem tady úplně na minutu. No, byly tam potom nějaký problémy technický, tak jsme začali o trošičku pozdě. Bylo to kvůli tobě, Milane, je to tak? Přiznej to. Ne, bylo to kvůli tobě, pane, ty jsi něco zmáčka, začal to blbnout. Je. Yeah. A teď si vyberte, jo, kdo má pravdu. Tak, ale já se ho musím zastat, ta jeho kolegyně, co sedí vedle ní a není vidět, tak říkala, že něco opravdu zmáčkal, ale neudal to schválně. Myslíš na ní jako, nebo na ní? Už neupřesňoval. Nebo myslíš, mluvíš o Milanovi nebo o mně? No, o tobě. Jo, takhle. Tak, pane, teď vy jste pěkný lumpové teda. No, ale informace a dezinformace. Jako, tak, to je pravda. V každém případě já jsem byl výjimečně připraven, ale i kdyby to bylo na mě, já to klidně na sebe vemu, ano, mohl jsem za to já, i když ne. Mohl jsem za to já. Tak vidíš, jak to je. To je krásný toto. Takhle to má vypadat, ano. Tak, pane, takže Milane, to téma koronavir je tady prostě. Jaký tomu máme přisuzovat význam? Je to opravdu tak složitý? Nebo to je nějaká zase taková věc, která má někomu nahrát, která má něco způsobit, která má něco udělat, která má něco prostě v tom světě, protože to je celosvětová záležitost, že ho takto navlíkli. Má něco spustit, třeba nějakou krizi, nebo cokoliv takto. Zkus takto o tom zaspekulovat. Co jiného můžeš okolo toho dělat? No, a tady v tom případě, že my jsme předminulé se bavili o těch tématech, kde opravdu jsme věděli jenom to, že se stala nějaká věc, která nebyla v podstatě pochopitelná bez znalostí těch detailů, mm-hmm. které my jsme nemohli vědět. Takže jsme prostě věděli něco s Iránem, něco to, ale něco okolo, a proto tam se fakt muselo jenom spekulovat. Když to tady, ač to vypadá na první pohled složitě, tak to tak složité není, protože v tomhle případě máme nějaký scénář, který není nový, který, řekněme, když zapátráme v minulosti, tak najdeme vlastně přesný mustr, podle kterého to jede, a proto je to vlastně jednodušší. Stačí, když člověk nenaskočí vlastně na tu vlnu emocí a pak si toho může všímat. Takže tady, jako aniž bych spekuloval nebo hledal nějaké varianty, tak tady v tom případě je to podle mého úplně jasná jako nafouknutá bublina, protože to už se stalo minimálně dvakrát nebo třikrát za poslední 10 let úplně stejně. Myslíš ten SARS, ptačí chřipka? Přesně tak, SARS, ptačí chřipka, prasečí chřipka. Vlastně vždycky se to rozjede a pak se ukáže, že se nic nestalo. Kromě toho, že se prostě prodalo hodně léků, udělalo hodně opatření, případně se strojila ještě nějaká vakcína, to teď samozřejmě ještě není, takže to uvidíme, jestli to bude tímto směrem, nebo budou to řešit nějak jinak. Ale když se vlastně podíváme na tu prasečí chřipku, já totiž jsem o ní před 10 lety psal článek. Tehdy ještě do Lidových novin, a právě si to pamatuju úplně přesně, že tam taky to bylo, ty titulky byly úplně jako přes kopírák vlastně, smrtící virus, a já tady schválně jenom porovnám ty titulky, to je ohromně zajímavý, protože já jsem teďka o tom psal včera novej článek,
Si myslím, že to všechno dohledal. Ano, ano, ten BD je vlastně potom v březnový šifře, protože já už jsem jakoby napřed a teď vychází únorový číslo, ale já už píšu březnový. Ano. A tak já přečtu ty titulky z toho roku 2009. Takže v Mexiku zabíjí prasečí chřipka, WHO bije na poplach. Smrtelná chřipka je i v USA. Chřipka už děsí celý svět. Chřipka sráží ropu i akcie. Chřipka se už nedá zastavit. Plzeňané se zajímají o prasečí chřipku. Zemře 7 milionů lidí. A chřipka už je na hranicích. Tyhle ty titulky od sebe dělilo 48 hodin. Během 2 dnů byly v novinách tyhle titulky. Střih, rok 2020. Koronavirus má potenciál pandemie, tvrdí expert. Koronavirus se šíří po celém světě. Nakaženo může být 100 000 lidí. Koronavirus sráží americké akcie. V Havířově se připravují na koronavirus. Virus není pod kontrolou, tvrdí lékař. Doufá, že nebudou miliony mrtvých. Češi vzali lékárny útokem kvůli koronaviru, vykoupili roušky. Smrtící koronavirus, záhadná nemoc se objevila před měsícem, svět má strach. Epidemie koronaviru se v Číně vymyká kontrole. A takhle jedou. Je to úplně stejný. A v tom roce 2009, když tyhle ty titulky probíhaly médii, samozřejmě včetně České televize, ale i těch mainstreamových, teda neveřejnoprávních, tedy soukromých, tak v té době, kdy byly tyhle ty titulky, v té době největší paniky, zemřelo tenkrát na tuto smrtící epidemii ze 7 miliard obyvatel planety celkem 52 lidí. To bylo jako potom během toho následujícího roku napočítali celkem 14 000 lidí. Ale to je 2,5x méně, než umře jenom v Americe, jako ve Spojených státech, na obyčejnou chřipku. To znamená, že tohle všechno bylo kvůli tomuhle tomu a teď taky je prostě 100 obětí nebo 160 obětí. Ale Čína má miliardu lidí. Miliardu a půl nebo kolik. To znamená, to je na tomhle tom jde vysledovat úplně vlastně skvělý mustr. Zatímco u všech ostatních kauz se to dělá obráceně, to znamená, že když se něco stane, tak se dělá, že se nic neděje, buď se o tom neinformuje, nebo se prostě to tak jakoby zlehčuje. To je jeden způsob, ale to je to, když se opravdu něco děje, nebo když je něco jako důležitýho, tak to prostě jako nenajdeš nikde. A naopak, když se vlastně nic neděje, to znamená, když umře 50 lidí, ale oni neumřeli na tu chřipku prasečí, stejně jako tyhle ty lidi neumřeli na koronavirus. Oni umřeli na to, že měli nějakou prostě oslabenou imunitu nebo nemoc a tohle prostě ta nemoc jakoby byla nějakou třeba poslední kapkou. To znamená, jako když někdo umře na obyčejnou chřipku, on neumře přímo na tu chřipku, ale on umře na to, protože prostě je není v dobrém zdravotním stavu, je třeba starší nebo oslabený a ta chřipka prostě je nějakou fakt poslední kapkou, kdy už prostě ten organismus nemůže, ono to není lehký onemocnění, ale kdyby byl zdravý ten člověk, tak chřipka ho nezabije. Ano. Jo? Takže oni vlastně řeknou, že na to umřeli ty lidi, ale my nevíme, nebo kdybychom se na to podívali, tak určitě prostě to bylo jako podobné jako u chřipky, to znamená, že měli třeba nějaké problémy nebo tak. Ale o co jde, že tady vlastně je skvěle vidět, že se vlastně informuje ohromně do detailu. To znamená, máme podrobnosti, to znamená podezření v Opavě, podezření v tom, pak se to nikdy nepotvrdí, ale jako pořád se o tom mluví. 24 hodin denně, furt. No, ale kdyby to bylo opravdu nebezpečné, tak většinou je ten scénář úplně opačný. To znamená, že kdyby to byl průšvih a oni potřebovali nevyvolat paniku nebo prostě to nějak ututlat, tak by říkali, no to je jenom jako chřipka. To prostě ty lidi neumřeli na to. Přesně by říkali tu pravdu, ale teďka se to dělá vlastně opačně. Takže z toho usuzuju, že prostě potřebují zase zvýšit zájem o nějaký produkty nebo něco, protože to tenkrát bylo taky, ještě když byla ta ptačí chřipka, tak Světová zdravotnická organizace vyhlásila pandemii. To znamená epidemii, která se šíří na všech kontinentech. A oni to vyhlásili a
Pak se ukázalo, že předtím, než to vyhlásili, tak změnili kritéria pro vyhlášení té pandemie. To znamená, oni z toho vyndali z těch kritérií ty dvě nejdůležitější. Mortalitu, to znamená úmrtnost, a to, jak se ta choroba šíří. Takže oni vlastně zmírnili ta kritéria, a kdyby to tak bylo pokaždé, jak je pandemie, každý podzim. Jo, takže oni to změnili, vyhlásili pandemii, a ten jeden odborník z Rady Evropy, který byl lékař a měl na starosti tyhle ty věci v Německu, tak je potom obvinil, že podlehli tlaku lobbystů z farmaceutických firm a že to právě takhle změnili, a oni přiznali, že to teda nebylo tak nebezpečné, jak říkali, že si příště dají pozor. Ale tenkrát vlastně ten důsledek byl, že když vyhlásili tu pandemii, tak ty státy začaly vlastně, museli začít nakupovat ty vakcíny. Takže Česká ano. republika tehdy nakoupila vlastně asi 700 tisíc vakcín za 150 milionů a pak je prostě, a pak ještě zaplatila, pak ještě platila za tu likvidaci. Ano, přesně to. A ten Mostar mi přijde jakoby natolik podobný, že vlastně, když to vememe jako logicky, tak vlastně na chřipku umře prostě mnohem víc lidí, než na tohle to, co oni to nazvou koronavirus. A předtím to nazvali prasečí chřipka, ptačí chřipka, jenže chřipka je vždycky ze zvířat. Jakoby vždycky to původně je to tak, že když se tam dá ten přívlastek, tak to jako, ono to zní jako hrozivě, ale vlastně vždycky tyhle ty infekční choroby vždycky začaly vlastně z kontaktu zvířat a lidí. Jako třeba takový spálničky, ty zmutovaly z dobytčího moru a všechny tyhle ty nemoci vlastně jsou od té doby, co lidi začali jako chovat vlastně domácí hospodářská zvířata. Mhm. Ale když tomu dáš ten přívlastek, jako teďka uvažují, že bude i netopíří chřipka, no tak potom samozřejmě jako to zní jako děsivě, ale je to prostě furt jenom chřipka. Teď tam zrovna jsem dal takovýto porovnání, teď jsem tady našel, jestli to tam vidíte, posluchači, a ty, jestli to vidíš taky, Milane, tak koronavirus, počet infikovaných 2825, tak 27.1. Dneska už je to přesně víc, úmrtí 81. A teď pod tím obyčejná chřipka. Počet infikovaných 700 milionů až 1,2 miliardy ročně. Počet úmrtí denně až 1780. Jo, tak tady to je taky evidentně vidět přesně, o čem mluvíš. Takže to je víc než jasný. No nic, já pořád mám takový obavy nebo takový tušení, že to prostě tentokrát je prakticky průběh stejný, ale že to má způsobit úplně něco jiného. Já pořád mám takovou intuici, samozřejmě nemůžu to někde dokázat, ale všechny okolnosti, indicie na to ukazují, že to prostě chtí vyvolat nějaký zmatek, nějaký problém v té Číně samozřejmě, proto to taky tam podle mě nějakým způsobem zanesli, nebo se to projeví teda tam, aby Čína se hospodářsky velmi oslabila. A ono už to začíná mít jisté prostě výsledky, že? Protože lety jsou zrušený prakticky všechny, teď o tom píšou, lidi se bojí tam vůbec jít, lidi mají strach si objednávat zboží v Číně. Ano, to je taky velký takový velká věc, protože lidi přestávali úplně objednávat, protože mají strach, že to přijde nakažený a že se od toho nakazí. Že to někdo poprská. No, že to někdo poprská, že to, i když zase se říká, že to nevydrží víc než 24 hodin mimo vlastně hostitele, že? Takže to je takových mnoho a mnoho aspektů, protože oni prakticky, dalo by se říct, to tam izolovali, určitý části ty Číny, a jede to dál a dál, bude se to izolovat dál a úplně spadne obchod. A protože víme, že Čína prakticky dneska 90% spotřebního zboží prakticky se vyrábí celosvětově, prakticky tam, no tak to by způsobilo ohromnou krizi, podle mě. A já mám takové tušení, a teď se zeptám teda Oldy, jestli to nevidí taky tak, že prostě ta krize je pořád na spadnutí, akorát víme dobře, že ta se spouští uměle vždy, až když jsou na to připravení, aby zase samozřejmě na tom vydělali co nejvíc ty světoví globalisti a ty banky. Že jo. Takže teď si myslím, že to taková
taková poslední, takový poslední krok předtím, oni to takto připraví, teď způsobí ten chaos v tom obchodě a následně díky tomu se jakoby spustí ta krize. Ano, to bude najednou, to bude ze dne na den. Nemyslete si, že krize bude začínat nějak pomaloučku. Ne, to je ze dne na den, to se tají do poslední chvíle. A pak, když je to připraveno, tak se to pustí. Oldo, nemyslíš si, že to je právě ten spouštěč toho takový nastrčený, takovej, rozumíš, jak to myslím? No, to víš, že mi to taky běhá hlavou. Já, když jsem ty zprávy postupně zachycoval, tak jsem si říkal, no dobrý, takže jaký máme možnosti? První alternativa, že to má svým způsobem přirozený důvod, ten vznik, oni to svádějí na ty netopíry zejména a na ty čínské trhy, kde je fůra různých zvířat pohromadě a hygiena mizerná. Jo, je to teoreticky samozřejmě možné. Pak jsem si říkal, a tím se dostávám k tomu, co si právě trochu naťuknul, jestli to neuniklo z nějakých laboratoří v Číně. Já jsem zaregistroval nějakou informaci, tuším v České televizi, že v těch čínských laboratořích prostě asi nedodržovali nějaký předpisy, že to tam prostě nějak uniklo. No ale pak jsem si říkal, to je divný, v té Číně jsou tak důslední na všechny možné věci a jsou tam tresty neskutečné a nejen za všechno, že by tohle to jim uniklo. No, teoreticky je to taky možný. A pak zase jsem dostal informaci, kterou jsem zatím neměl možnosti prověřit, že to byl fake, který vypustili, já to někdy mám, v té informaci bylo, jo, že to byla teda dezinformační kampaň, kterou vypustila ten hoax, vypustil to bývalý člen izraelské vojenské rozvědky Aman, plukovník Danny Shohem, izraelský expert na biologické zbraně z Begin Sadat Center for Strategic Studies na Bar University a tak dále. Tohle tu informaci, co teď čtu, jsem neměl možnost si ověřit, ale jelikož informace jako takovou, že to uniklo z laboratoří z Číny, ty mainstreamové kanály převzaly. Kanály, vidíš, já už jim taky furt kanály. No, tak asi od někud to získali. No a pak jsem si říkal, že varianta ještě třetí a přiznávám se, že teď se dostávám zase do oblasti intuice a nějakých zkušeností, ale věřím čím dál dřív, že je to akce připravená zase nějakými nadnárodními skupinami. Proč? Protože když se něco takového stane, tak si říkám, dobře, komu to slouží? Přesně, to je ono. Číně jako takový to samozřejmě neslouží, protože když se tato kampaně rozjede celosvětově, dobře, a to se teda rozjela, tak to může vést k naprostému zablokování i čínské ekonomiky. A když si vezmu, že předtím těch útoků bylo na tu Čínu víc a v podstatě všechny vyzněly do prázdna, ať to byly ty Huawei telefony nebo něco, tak si říkám, že by to nebyl až tak překvapivý krok. Navíc, kromě zablokování ekonomiky Číny, je tu obrovský biznis. Jak kolega říkal, tak v těch předchozích pandemiích takzvaných jsme nakoupili i my hrozný množství očkovacích látek a pak nevěděli, co s tím. A utratili se za to zbytečný 100 miliony nebo miliardy dokonce prej. No, takže ten prodej farmak a licencí na výrobu těch farmak, to je nepředstavitelně výnosný biznis. A pak je to ještě další moment a to je vlastně likvidace nebo velký omezení celosvětového trhu s vepřovým masem a zejména v Číně, kde to vepřové maso je tak trošku základním nebo jedním ze základních kamenů výživy. No a konečně, pokud by se to podařilo celou věc světově rozjet a lidi by propadli strachu a to ty farmaceutické firmy potřebují nejvíc ze všeho, tak se bude masivně v vlády celého světa nakupovat strašné množství očkovacích látek. Mimochodem, dostal jsem se k informaci, že už od roku 2003 má americká vláda, respektive nějaká ty její výzkumné laboratoře,
patent na ten lidský koronavirus. Ano, přesně. A což je docela zajímavý. A v Anglii nějaký další firmy už mají licenci na výrobu těch injekcí. No a pak jsem si říkal, dobrý, tak se to nakoupí, někdo na tom obrovsky vydělá. A to nemluvím o tom, a to už asi opravdu spekulace, že by se mohlo taky stát, že v těch očkovacích sérech, kterýma se naočkuje celý svět, by mohlo být nejedno milé překvapení. Nebylo by to poprvé, tak. Víme, jak to funguje, příkladů je dost. A tak jsem si to podtrh a sečel a říkám, jenom na základě nějaký intuice, protože já u toho nejsem, nemám k dispozici informace z první ruky, tak mi vychází pořád víc a víc ta varianta třetí, to znamená, že to bylo připravené. Pak už bývá jenom varianta čtvrtá, že to nebylo připravené, že to opravdu někde vzniklo a že to je opravdu tak smrtící choroba, že je důvodem se obávat. Ale přesně, co říkal kolega, tomu nevěřím skoro vůbec. I když jsem samozřejmě četl, že tohle ta chřipka má nakažlivost 1:14, zatímco klasická 1:2,5, respektive obráceně, to znamená, že jeden člověk nakazí 2 až 2,5 lidi, kdežto ten, kdo má tuhle chřipku, jich nakazí 14. Ale ono jako je to taky relativní, protože možná jste to nezaregistrovali, ale dřív se hodnotilo, kdo je napadený tou chřipkou tak, že se udělali zkoušky krve, že jo, a když se tam našli protilátky proti té dané nemoci, tak to bylo zaregistrované, jako, že ten pacient to dostal, ale ty látky byly důkazem, že tu nemoc překonal. Dneska to obrátili vzhůru nohama a v okamžiku, kdy zjistí, že v tom těle jsou protilátky, tak si to zapíšou, jako, že ji dostal. A ono tím pádem, ty protilátky se vyvíjí v tom těle nějakou dobu, to taky není hned, a nějakou dobu po té nemoci v tom těle taky zůstávají. Takže vlastně ono je to podle mého hodně rozmazaná ta hranice, kdy podle toho určit, kdo to dostal a úspěšně překonal jako každou jinou chřipku, a nebo kdo dostal smrtelně nebezpečné onemocnění, který se u něj teprve rozvíjí. Takže to je taková moje úvodní úvaha a teď si z toho vyberte, co chcete. No, to je přesně na tom, když je nedostatek informací, tak prostě vyvěrají takovéto věci, oni tomu říkají, že jsou to fejky, ale to jsou prostě jenom úvahy, o kterých se nedá nic jiného než spekulovat, ale samozřejmě je třeba brát ty úvahy vždycky, komu to nejvíc poslouží. A říkám, vzhledem k tomu, jaká ta situace ve světě je, jakým způsobem se ten Západ v čele s tou Amerikou snaží prostě nějak se z toho vyhrabat, z té ohromné krize, v jaké je, jak se snaží neustále rozmíchávat ty války, protože to je taky jedna z věcí, co může zakrýt tu jejich krizi. Oni to nepřiznají samozřejmě, že jsme v té ohromné krizi ekonomické a vůbec takové. Tak to je všechno pořád spolu souvisí a toto tomu přímo nahrává. Já ti ještě dám slovo, Oldo, jenom ještě chci dodat tomu to, co už jsem tady říkal několikrát, a si toho všimli už i pár jiných lidí, tady co mi píšou, že to vypadá, že je to taková selektivní záležitost, že to patrně opravdu se projevuje, to podezření je všude ve světě, ale prakticky nikde se to neprojevilo mimo u té žluté rasy. Tak, a já jenom poznámku, teď jak jsi mluvil, tak mě to napadlo. Ta hospodářská krize, že je na spadnutí a tak dál, to je pravda, ale teďko se pustíme na to pole spekulací a konspirativních teorií. No, nezbývá nám nic jiného, protože informace nejsou. Já jsem vysoce hodnocen českou televizí, takže jako já si to dovolím. Já chci jenom říct si, mainstream prostě a veřejnoprávní média ty informace nedají. Já nevím, jestli je nemají, nebo jestli jenom můžou brát z těch ověřených prostě agentur a to papouškovat, nemůžou říct vůbec nic jiného, nebo jestli to neříkají úmyslně. Já nevím, v každém případě je to velký průšvih a kdyby ty lidi ty informace měli, tak by se určitě zachovali mnohem racionálnější než v tomto případě. A teď povídej.
No, já jenom jednu poznámku, kterou jsem taky zaregistroval, že někteří odborníci, ekonomové, mluví o možném zřícení burzy kvůli té epidemii. Ano. No, tak samozřejmě, když tohle slyším, tak si říkám, dobrý, tak je to nebezpečí, ale není to náhodou taky tak, že někdo právě na to čeká? Ano. Jo, protože zavinila to epidemie, že jo? Takže jak přiznat lidem, že jsou banky prázdní? Ano. No, tak se udělá tuhle z toho. Karty platební nám nebudou k ničemu, banky vám hotovost nedají. No a máme tu krizi jako vyšitou. No tak. Ale zase říkám, co jsem slyšel a jak jsem o tom uvažoval. No, no tak to odpovídá prostě, přesně tak to odpovídá. Milane, co myslíš ty? Je na tom něco? Já to pořád jako se snažím tak to navést, jo, jako pozor na to. Ještě než začneš, akorát někdo tady volá, tak já nejdřív vezmu telefon. Pamatuj si to, kde jsme skončili, protože to je zajímavý právě. Ještě jako vezmu telefon. Hezký večer, jste rovnou ve vysílání, můžete mluvit. No tady Alenka, hezký večer. Já jenom takovou poznámku. Poslouchám vás a vy jste tam říkali to, že vlastně už tady bylo několikrát ptačí chřipka a já nevím, jaký všechny chřipky. SARS, no, všelijaký ty nesmysly. Vždycky to byla taková, jako se snažili vytvořit paniku mezi lidma. A tak mě to právě připadalo, jestli oni nechtěli, aby až jednou opravdu vypustili něco nebezpečného a budou chtít, aby se to rozšířilo po co nejvíce státech. Takže ty lidi už jako na to nebudou slyšet, že budou otupělí. Imunní. Už budou otupělí. Jo, už budou otupělí, ano, že ano, se zase řeknou, to je zase bublina. Ano, jo. Ano, a že takhle ty lidi si mohli jako připravit, až budou chtít udělat nějaký opravdu jako bordel na světě a budou chtít teda, aby to bylo všude nebo co nejvíc lidí nakažených. Takže ty lidi prostě už na to vykašlou, jo? Že už na to nebudou slyšet. Tak to jenom mě tak napadlo. Tak jo. A tak samozřejmě to napadlo většinou asi hodně lidí, kteří o tom přemýšlí. To je dobrá úvaha, já jenom jestli můžu ji doplnit. Ano, prosím. Že tam jenom bych viděl ten rozdíl vlastně v tom, co říkala paní Helena, že kdyby byl ten úmysl opravdu vypustit něco velkého, něco jakoby hodně nebezpečného, nebo se to nějakým způsobem udělalo samo, vyvinulo, protože ty viry mutují, tak jakoby teoreticky by se to mohlo stát i samo při tom dnešním způsobu života, cestování a toho všeho. Takže když, ať už by se to stalo jedním nebo tím přirozeným způsobem nebo tím umělým, tak ale ten rozdíl by byl v tom, že si nemyslím, že by na to jakoby lidi neslyšeli, ale že by se prostě rozhodně o tom nemluvilo tolik. Prostě by se to dělo, ale to pokrytí mediální by nebylo takový, jako když se to neděje, ale oni vlastně informují, jako kdyby se něco dělo. Že by to bylo jakoby naopak, že kdyby se to opravdu dělo, takže o tom nebudeme mít takový informační servis, jako máme o tom, co se neděje. Teď to zamotal úplně, že už jsem z toho jako divoký trošku. Milane, teda Oldo, povídej. Jo, jenom já lidi rozumím té posluchačce, protože mě přesně tohle běhá hlavou ve chvíli, kdy se děje něco, co s tím zdánlivě nesouvisí. Jednou za měsíc, tuším, že to je středa, se spustí sirény. A údajně to není jenom u nás v Plzni, ale vždycky v poledne, ale v celé republice. A proto je nějaké nařízení snad Evropské unie nebo já nevím koho. Dobrý, to je hezký. A já když se podívám, já nevím, 30 let zpátky, tak vím přesně, že když se spustili nějaké poplašní zařízení a nějaký typ a nějaký zvuk, tak co se vlastně děje? Na vojně jsme to měli rozlišení úplně do detailu, takže jsme věděli, že třeba je hrozí nálet raketama nebo je třeba chemický poplach a tak dál a tak dál. Takže tam to nějakou logiku mělo. Ale já vůbec nechápu, proč jednou za měsíc houkají sirény, když já vůbec dneska netuším jako občan, co znamenají, jak se jich mám bát, kam mám utéct do krytu, kde mám nějaký chemický nebo podobný ochranný masky, zařízení
a tak dále a tak dále. Je nulová informace obyvatelstva, co v případě útoku udělat. Civilní obrany, to je pravda. Ano, oni takže spolíhají na to, že to nejsou jenom sirény, že to je rozhlas, takže který by to řekl, ale já nevím, co by řekl, protože nic takový někde neexistuje. Takže mě proběhla vždycky hlavou to samé, co říkala ta paní, že jsem, že vlastně až půjde do tuhýho, nedej bože, a dojde k nějakému tomu útoku, začnou houkat sirény, tak my budeme vysmátí a budeme se opalovat. A no, přesně, to je to samé, ano, přesně tak. Pravda. Máme tu další telefon. Hezký večer, můžete mluvit. Dobrý den, pánové, chtěl bych sem říct otázku. Co říkáte na sítě 5G a jestli vám nepřipadá, že by mohli něco uškodit nějakým organismu? No, já bych tuto otázku nechal, až probereme ten koronavirus, aby jsme to nemotali dohromady. Je to možné? Je to dobrá otázka. No, jo, to já myslím, že abyste se nemotali celý večer, no, se, no, kolem koronavirusu. Protože se motají všichni kolem koronavirusu, kolem toho, že vlastně buď to byl americký zásah, nebo jestli to byla přírodní báze, nebo jestli to bylo, no, ale uniklý virus. To je docela dobrý, aby to lidé věděli, prostě aby o tom přemýšleli a dávali si dohromady ty souvislosti. Co si myslíte vy, když se vás tak zeptám, když už voláte? No, já si myslím, že to je přesně ta nafouká bublina, protože jak říkal pan Vidlák, že to je prasečí chřipka a tyhle ty a mor a tenhle ten a tamhle ten, tak vždycky nafouknou bublinu, lidi vykoupí roušky, vykoupí různý materiál od kolonního stříbra až po, já řeknu, po antibiotika, jo, a vlastně pak to mají doma, nic se neděje, jo, a vlastně, když se koukneme, tak vláda ani nezavřela letiště, jo, nikdo nikoho nezdržel v karanténě, jo, takže já si myslím, že to je fakt ta bublina, která vlastně jenom lidi má jako odvést od ničeho, jako je třeba sítě 5G, jo, protože podle mě ty sítě 5G budou ubližovat lidem a jako ní a, jo, je to jenom propagace, jo, nikdo neříká, jaký jsou to výsledky, udělají to u vás v Plzni, právě na vás udělají vzorek, jo, a jako já jsem chtěl, aby se k tomu vyjádřili, jako jo, jak se určitě to chytíte vy. Určitě se k tomu vyjádříme, ale tento pořad má být především o tom, jak se vyjadřuje mainstream, jo? Jak se vyjadřuje veřejnoprávní média, no, to je záležitost. To s tím souvisí. Ty se k tomu moc nevyjadřujou, chtělo by se říct, a když jo, tak jedině pozitivně. Ale já jenom chci říct, to, co říkáte vy, že lidi začnou bláznit nakupovat různý léky, a to se mi zdá, že je jako dost málo, že oni chtí mnohem víc. To by tomu úsilí, který to dali k tomu, to by asi neodpovídalo. Jo? To se mi zdá jako dost malá reakce na to. To je jako u dvojčat, že jo? Tam taky se to nedělo z jednoho důvodu. To, že na tom někdo vydělal, to, že se tím zabilo několik much. Jednou ranou, ano, to je pravda. Dvěma ranami, tři domy. Tak to prostě nikdy není, jakoby, že někdo třeba řekl, že to byl pojišťovací podvod. To jo, ale nikdy to, jako to bylo několik věcí dohromady, protože když už se něco dělá, tak jakoby, proč to nevyužít pořádně. Ano, takže si tak myslím, že jakoby, samozřejmě to je jenom jedna část, ale pak jsou ještě nějaké roviny, samozřejmě, který se ukážou až později. Vlastně, to uvidíme. To se ukáže až později. Tak dobře, děkuju za dotaz. Jo. Já my se k tomu samozřejmě budeme vyjadřovat. Ještě jednou. Můžete říct na to? No, já se vám nerozuměl. Ještě jednou řekněte. Říkám, že končím. Jo, tak dobře. Můžete teda na to 5G? No, já, Milane, samozřejmě, že jo, ale já bych ještě zůstal u toho koronaviru. Já to tak zapomenu. No tak dobře, no tak teď tu máme ještě další telefon, tak ještě vydrž teda, to už si vzpomeneš. Je to takový rozháraný díky tomu, no tak počkej. Ještě telefon tu máme, takže můžete mluvit, jste ve vysílání rovnou, prosím. Dobrý den, slyšíte mi? To víte, že jo. Já volám Míros Chotěšovo. Já volám ohledně toho koronavirusu. Tam se ten pan Hlévka ptá, proč? Kdo ano, to jsem já. No, víte,
mně to připadá hrozně pesimistický, nepřipadá vám, mně aspoň ono, že z toho mají užitek všichni. Kdo všichni? Kdo všichni? Jako? Má z toho užitek, kromě Evropy, z toho má užitek Rusko, Čína, Spojené státy. Tak mi to připadá, má z toho užitek i ekonomika a má z toho užitek i ten farmaceutický průmysl. Tak mi to hrozně připadá. Ekonomika, jak vy říkáte, že musí přijít ten pád, mně připadá spíš, že potřebuje upustit, že má velký problémy a tak dále. Když se kouknu na Spojené státy, tak tam vidíte, jak je ta politika rozdělená, jak, jako u nás a jako v určitý části světa. A tam proti sobě bojují různý zájmy a tak dále. Takže když Čína přestane obchodovat, tak všechny tyhle korporace oslabí. A Čína, která vypadá jako silná, ale je křehká, tak ji to vlastně posílí. Posílí tam to komunistickou stranu. A Rusko? Rusko provádí změny ve vládě, takže to máme zrovna tu samou písničku. Tam je to napojený. Samý Američan všude někde sedí, tak jako u nás. Samý takovýhle podrývávání a samý ty všelijaký převraty. Takže oni, když udělají tohleto, tak ty korporace a všechny ty nadnárodní společnosti, tak nebudou mít zkrátka tolik peněz, budou oslabený. Proč si to myslíte? To si nemyslím, to je myslím špatná úvaha, protože vy říkáte, když Čína přestane obchodovat, dneska prakticky všechno se vyrábí v Číně. A ty dolary se tisknou prostě jen tak, no. Že se řekne, jak se tisknou, takže oni v okamžiku, když prostě ten obchod nebude, no, tak na tom prodělá bude mít problém Čína, že jo, samozřejmě. No, ale ty na tom nevydělají ty korporace, protože... No ty nevydělají na tom. No, ty ale na tom, to ale ani Čína, ty. Jo, takže právě to by vedlo k té celosvětové krizi, kterou by došlo tak nebo tak, ale oni potřebujou podle mě to svést na tu Čínu, že to způsobila Čína. Řeknou, vidíte to, tu krizi, za to může Čína. To je jasný. Ano. Takže to je tam podle mě ten problém. Ano, ale to slyšíte jenom z určitý části médií, ale není to tak docela pravda, protože vy máte představu, že jako ty korporace už živí absolutně všechno. To taky není pravda, protože udělali sankce proti Rusku a koukněte se, jak se tam ty lidi začali živit sami. Ty korporace potřebují oslabit. Ty korporace se oslabí a chce to akorát mít fantazii a představit si, že někdo nad těma korporacema taky je. Někdo, kdo to všechno řídí. A když budou oslabený korporace v Číně, tak tam všichni ty, co tam, dejme tomu, donáší a dělají něco v tom Hongkongu a všechny ty podvratné činnosti, tak ty jdou všichni od válu. Stejně jako v Rusku, stejně jako v Americe, nebudou mít peníze. Trumpovi to pomůže k moci větší, nebo já nejsem tak dobrý řečník, takže už nechci jako dál o tom debatovat, to bychom museli být někde u stolu a nejsem prostě tak... Dobře, tak jo. Jenom mi připadá, že je to, že jako všichni konspirujeme. Jenom mi připadá, že i ten pán předtím, když mluvil, ty ono 5G sítě nám dojí a tuto nám dojí a oni furt někdo někoho straší něčím. Ale taky je třeba se někdy podívat na to i z jiné strany, že ono to může být i jinak. Všichni nemusí být tak zlí. Někde taky může být nějaký dobro a něco, co jde v náš prospěch, i když na první pohled všechno vypadá. Tak jo, Naschledanou. Samozřejmě ta možnost tu je, ale nějaký tam nevidím pořád dost dobře. Ale já tu mám ještě jeden telefon, tak já ho vezmu ještě, abychom to vzali jedným vrzem. A to je, myslím, Petr Luft, je to tak, Petře?
nebo ne? No ano, Petr už tu telefonu, zdravím vás. Ahoj Petře, zdravím pana povídej. Lukáše, pana Vidláka, tebe a zdravím posluchači, diváky. Já bych se pokusil o takovou krkolomnou věc. Já bych vzal ty důležitá témata, to znamená teďko ten virus? Koronavirus v té Číně a k tomu versus 5G sítě. A mně to připadá taky taková úvaha, že je možný, že díky tomu koronavirusu, té epidemie, skoro už se pomalu mluví o začínající pandemii, tak to by mělo zastínit další daleko větší pandemii, a to je 5G síť. Já to vidím tak jako pandemie, protože to vlastně je technicky vlastně už se víc o co jde, docela přesně se to ví technicky, ne široká veřejnost to ne, ale ty, kteří o to mají zájem, firmy, korporace a tak dále, tak mají na to zájem jednak, aby to prováděli, jednak, aby to používali. A to použití je to, beru já, jako už ta pandemie, protože to se dotkne celého světa. Je to vlastně internet věcí a to autonomních. To není už jako to byly ještě 3-4G sítě. Toto bude už ty věci, ty jednotlivý koncový, ne už uživatelé, ale věci, to znamená všechny ty smart zařízení i v domácnosti, auta, autonomní režim aut a tak dále, tak to všechno to postihne. Takže to je jako v podstatě pandemie taky, která postihne. A teď bych chtěl říct ještě jednu věc. To znamená, technicky se ví, jak to bude provedený, jak to bude fungovat, ale neříká se moc a víceméně se to bagatelizuje a tají o zdravotním riziku. Jo? Takže dostaneme se k tomu, ty jsi to jenom do toho dal další rozměr a mám obavy, že už se to teďko tak zamotalo, že už se v tom nikdo nevyzná. Samozřejmě všechno toto je možný, ano, to je bez debat, jo. A pozor, a to bude hrozně rychle, ta 5G síť. Začne to na těch, jak jsme řekli, zatím uvolněných pásmech v 800, 700, 800 MHz. Ano. A pak to přeskočí na 3,5, no to už nepřeskočí, to už funguje. 3,5 MHz, to už je 4G síť, teda GHz. No a pojedeme nahoru a ještě mi napadá jedna, dneska byl pořad zase s panem Vávrou, zajímavý, a tam byly různý zmíněny aspekty a já mě tak napadlo, protože tam se je, když se pojede už do těch terahertz, tak to už je blízko pásma světelného. To se, já teď nevím, kolik těch tera, ale v nanometrech je to zhruba 600 až 800 nanometrů je spektrum světelný. A mimo jiné se tam zmiňovalo o působení těch vysokých frekvencí, ne termo působení, ale ne termo působení. A to zmínil pan Vávra, že vlastně ty vysoké frekvence ovlivňují i buňky krve a šíří se to tím pádem po celém těle a nemusí to být vyloženě tepelné záření. Může to být to je elektromagnetické záření i světlo elektromagnetické záření a mimo jiné při určitých studiích jsem se dočet, že my jsme vlastně samozřejmě organismus složený z vody, z vápníku a uhlíku a mimo jiné ty neurální propojení jsou světelní. Tak my jsme i světelní organismy. A pokud se dostaneme do těch frekvencí, a teď už hodně jak si spekuluju, ale je všechno možné, tak budeme ovlivňovat i to spektrum světelný, což jsme součástí nás je to světlo, řízení a procesy v lidském těle. Tak to je taky takový big rig nebesilý. O tom se ještě nikdo nikdy nezmínil, možná, že jsem řekl blbost, ale to mi tak napadlo. No a takže já už dál nebudu otravovat, takhle jsem to nastínil, ty dvě témata vedle sebe, jak já je vidím. Jo? Takže to je asi všechno. Budu poslouchat dál. No.
Tak, super. Tady jde o to, jestli k tomu ještě můžu říci, no teď jsem to, teď mi to vypadlo, jak se tady přemýšlím nad tisíce věcmi, co jsem k tomu chtěl. Jo, že jak tady zmínil pan Luf tady v telefonu, že o to má zájem, aby to firmy používaly a podobně. Já si myslím, že nejde tak o použití. Tady to vždycky teď funguje v tomto staletí, nebo jak bych to řekl obráceně. Tam nejdřív se něco vymyslí, firmy to začnou vyrábět, a aby to mělo odbyt, tak vymýšlí pro to použití, že samozřejmě musí vymyslet tu reklamu, musí to prostě lidem vysvětlit, tak je to všechno super. Takže ne, že je o to zájem. Ono se něco udělá, pak se to nabídne a pak, aby se to prodávalo, tak se tomu musí udělat ta šílená propaganda. Takhle to funguje, je to prostě obráceně. Tak, Milane, a zkus teď ty, jestli si ještě pamatuješ, co jsi chtěl říci. Teď nevím, k čemu to bylo, už to bylo. On potom ještě pan Luf vlastně k tomu taky, o tom taky mluvil, o tom 5G. Že tam ono se vlastně mluví o tom oficiálně, že se to testuje a že se to bude spouštět, ale já jsem vlastně už v lednu psal článek o tom, že právě už je to jakoby rozhodnuto, že ačkoliv se proti tomu vlastně, že proti tomu protestovali vědci asi ze 30 zemí a psali proti tomu různé jakoby prohlášení petice a ono se vlastně o tom nějak jako nemluvilo, jenom to bylo jako, že se to testuje. V Česku se psalo o tom, že se to testuje v Kolíně, jiný operátor pak třeba v Karlových Varech a takhle na několika místech. Že se to testuje, ale ve skutečnosti už to běží, protože já jsem právě psal o chlapíkovi ten článek, který to má normálně na střeše už. Že on byl, zatím se to vlastně zavádí u lidí, kteří mají špatný signál, který nemají vlastně, nemůžou mít internet přes kabel, nemůžou mít pevné připojení, takže v těch místech, kde je slabší signál, a on si potřeboval prostě udělat nějaký lepší internet, tak zavolal, přijel operátor a šupli mu to normálně 5G na střechu. Má to tam, fotku mám. A pak jsem se koukal a normálně vlastně to nabízejí a instalujou to. A Milane, jak to se to pozná, že to je 5G? No je to tam napsaný. Jakoby máme anténu 5G a prostě jedou to a Pozor, nepleť si 5G z 5 GHz. Ano, ono je Já vím, jaký je mezi tím rozdíl, ale jde o to, že poznáš to jednoduše tak, že to prostě najednou běží rychle, jako násobně rychlejší. No ale 5 GHz běží rychleji samozřejmě, než na 2,4 GHz. Ale ne, oni nabízejí normálně sítě 5. generace a běží to prostě na 100 megabit. No já bych si tohleto ověřil, já si myslím, že to ještě dost dobře není možné, protože tam potom jde o sdílenou síť a to ještě neumí. A o tom, jaký je rozdíl mezi normálně 4G sítěma a 5G sítěma je v tom sdílení. Ano, že to potom může fungovat, všechno se to propojí a funguje to v tom sdílení. To je ten jediný rozdíl. Ano, jinak prakticky v tom žádný rozdíl není. Jo? Takže pozor na to. No, to tady vidím. Surfujte na 5G, užijte si ultralichý 5G internet. No, ale 5G, pozor, já nevím, kde to vidíš, ale to bude 5 GHz, jo. Jo, pozor na to. Ne, dobře, máme tu ještě Lenku, aby ono se to totiž, ono to je velmi zavádějící tohleto, 5G a 5 GHz, no, to je velký rozdíl, ale tak jde o tu funkci. Tak, paní Lenko, jste ve vysílání, prosím. No, mě ještě něco napadlo, doufám, že se v tom nezamotám. Ono už je to velmi propletený všechno, tak povídejte. No, já nevím, jestli jste poslouchali dneska tiskovou konferenci těch papalášů z WHO. A on tam nějaký prostě ten jejich papaláš. A mimo jiné říkal, což mě teda zapojalo taky. No, prosím. Ne, to tady něco skočilo, nevím co. Povídejte. Aha, no on měl teda pravdu, jo, ale tam řekl. Tak pověděl, že se vlastně státy musí spojit v úsilí v boji proti tomuhle tomu viru. Jo. A
mě právě jako to napadlo, jestli oni už nebudou, nepřipravujou ty lidi na to, na to na světováry, protože jestli posloucháte třeba VK, tak to je vlastně strašně dopředu, jo, takhle je zároveň hlavním městem, teďka vytlačilo ty Palestince, takže zřejmě tam budou moc udělat už ten chrát. To je taky zajímavý, jak se o tom informuje. Budou dělat ten velký Izrael, takže to postupuje opravdu strašně rychle. Mm-hmm. Jo, že třeba před 5 lety jsem si podle toho ještě nedohodla představit, tak by tam prostě mohli obnovit, když to povinně jsou Palestinci. A takže vlastně úplně nemožný se že se to stává realitou. A tak to vyhle ty řeči problémy, které budou mít jenom celosvětové řešení, vlastně, když ty všechny státy budou postupovat jednotně a ono to nějak jinak nepůjde, třeba proti takovým nemocem, že když se šířejí, neznají hranice. Takže ty státy budou muset postupovat jednotně. Takhle ty lidi to budou muset uznat. Ano, je potřeba nějaká světová vláda, která by řešila nějaký tyhle ty velký problémy, které jinak řešit nejdou. Hmm. Jo. A, takže to mě tak napadlo, no, že vlastně to takhle lidé už budou podsouvat, jo. Že aby se lidi sami řekli, no vlastně tyto světovláda, to bude vlastně jediný řešení. Takové problémy, jako je tohleto. Ještě, paní Lenko, když o tom víte, o tom Izraeli, jak to tam teď je, ten mírový plán, který tam slavně vyhlásili, myslím včera nebo co, víte o tom něco víc? Protože to je zase zajímavý, jo. O tom se mluví, to je jako s chartou, o tom se mluví a nikdo neví prakticky, co v tom je. A když jo, tak vám řeknou jenom část, jenom takový, co jsou schopni říct, ale takový ty věci, o kterých třeba mluvil pan VK, že jim nabízí místo toho území nějakou poušť nebo co všechno, aby to vykompenzovali, tak o tom nikde neslyšíte ani slovo. O tom opět mainstream absolutně neinformuje. Víte o tom něco víc? No já vím jenom vlastně to, co víte vy, jo, možná, že třeba o tom bude mluvit v pátek VK, nebo třeba jestli nějaký článek bude, já nevím, no, ale prostě... Slyšela jste v televizi o tom, oni o tom mluví, ano, ten Borek, který je tam ten redaktor někde v tom Izraeli přímo, ten o tom mluví docela hezky. A já furt čekám, když z něj něco vypadne docela takovýho ne. Prostě ne, to slyšíte jenom takový prostě samý pozitiva, ale kde to má ten háček? To se prostě na tom mainstreamu nedozvíte. No, oni o tom mluví opatrně, no. No, právě. Jak tam někdo od vás říkal, že vlastně, nebo no, že prostě informují přesně, kde ten vir je, jak se to šíří, jo, jestli to je teda taky, jestli ty data mají nějaký reálný základ, to, jestli to nejsou nějaký data prostě o té chiméry, ty čísla. No, samozřejmě. Jo, to taky nemůžeme vědět, jo, no, protože no. Lidi je prý nakažených a vůbec ani nevědí, že to mají, jo, nebo v té Číně, včera jsem poslouchala nějaký video kluka přímo toho Wuhanu, a jak to prostě říká, jak je tam šlený bordel, lidi bez roušek, neinformovaný, úplně prostě tam prosil o pomoc, jo. Takže, no teď jsem se do toho zamotala, teď nevím, proč to říkám. Jo, že to znamená, že on v tom zase takovej pořádek není, aby jako přesně věděli, kolik nakažených, kolik nemocných, kolik mrtvých, protože ten kluk tam prostě mluvil o šíleným chaosu, bordelu a hrozně tam nadával na starostu, na vládu. No, taky nevím, jestli to bylo pravý video, ale jako připadalo mi, že jo, ale jako člověk už neví, čemu může věřit, jo. Ale chci říct, nebudu zdržovat, jak jsou přesné informace, kolik jde nakažených, jo. Tak to mě právě zapadá do toho, že chtějí, aby ty lidi věděli, že to je celosvětový. A zase, že to bude mít jenom celosvětový řešení. No a já jasně. Nebudu zdržovat už. Ne, to je v pořádku, to je docela dobrý nápad, jak to směřuje k tomu prostě novému světovému řádu, který potřebuje jednu vládu, prostě jedno náboženství a podobně, nebo nejlépe žádný, že jo, což jako já bych s tím souhlasil, ale nesouhlasím s tou světovou vládou pod vedením současných prostě těch globalistů a neokonů a nevím čeho všechno. To je špatně. Ona kdyby byla světová vláda, která by fungovala opravdu dobře a ne v zájmu těch korporací a v zájmu těch bank, no tak by to bylo v pořádku. Rozumíte? Pane Hlávko, můžu si do vás čouchnout trošku? Čouchněte si. Tak
tak v Bibli byla je předpovězený, že k té světovládě dojde, že poté bude zrušený právě to náboženství, že ty samy vlády, že zruší náboženství, že vlastně rozsápou ho i s masitýma kosma, to znamená, že jako majetkem sebe, prostě úplně to všechno zlikvidujou, ale budou, že budou vládnout ta světovláda jenom velmi krátkou dobu, pak na ně brzy, pak na ně přijde náhlý zničení. Jo, takže i Bible o tom mluví. No, protože to není pod tou správnou vládou, protože to je pod vládou korporací a bank, rozumíte? To je problém. Jo, o tom já mluvím. No jo. No. No díky jo, a koho byste tam dosadil? Jako v tomhletom systému. V tomhletom systému to ne. Nikam nemůže, než ty korporace. No samozřejmě, proto to je špatně, ano. Takže já říkám, kdyby to bylo jinak a nebylo to takhle a byla nějaká světovláda, ukončeme to, která by ovšem nebyla vládou těchto dravců, těchto lumpíků, který mají jenom svý zájmy, jak obohatit a získat moc, tak by to bylo v pořádku. Když vám to právě potom ale, Bůh ukončí. No, tak to je možný, že jo, no, ale... No, to máte pravdu, pane Hlávko. Tak. Já budu končit, už nebudu prvdit. Dobře. Naschledanou. Tak, Milane, ty jsi něco chtěl, nebo dáme slovo Oldovi, nebo dáme písničku? Dáme slovo Oldovi, nebo dáme písničku, nebo to je na tobě, ale... já jsem hledal to a je to normální 5G nová generace a normálně to běží na autu. Tak já se na to kouknu taky. Jak to tam je nadepsaný nebo něco? Je to www.outu.cz osobní 5G a normálně to píšou jako no, osobní 5G? Mhm. Osobní 5G. No to pořád ale nevylučuje, že to je 5 GHz, no. Ale no. To nevylučuje, ale už to prostě jedou, už to směřují, jako není to ještě celý, ale už to prostě je rozhodnutý, bude to a bez ohledu, oni dělají jenom vždycky, že se o tom jako jedna, ale vždycky se to dělá tou salámovou metodou. Pak až se to lidi dozví, tak už to bude všude a pak už se to nedá zastavit. Dobře, Oldo. No já jsem jenom chtěl k tomu 5G dodat jednu věc, samozřejmě, že už to jede. Oni nebudou čekat na nějaký potvrzení. Tady hraje ale roli několik věcí. Za prvé, ty normy toho elektromagnetického ozáření nebo pole, kterém člověk může bez nějakých škodlivých následků být, se opakovaně a trvale zvyšují, a to dost razantně. A teď si vemte, že vlastně v našem těle každá buňka, všechny procesy běží v podstatě na mikroproudy. Víte, na že náš rychlý internet... Tak nic, to dobrý. Na miniaturní elektromagnetický pozadí. A teďko už vlastně to energetické pozadí, kterým jsme vystavení, dávno přesáhlo to, na co jsme byli od přírody postaveni. Dneska vlastně, když si to vezmeme, tak tam máme všechny možný vysílače od mobilních operátorů přes, já nevím, taxíky, integrovaný systém, rádia, televize, to je neskutečné množství. A to nemluvím teď o těch dalších vymoženostech, jako je teď to 5G, který bude muset být v podstatě na každém rohu, protože to má krátký dosah. Nemluvím o HARPu, který údajně funguje a už vůbec nemluvím o programovým cílovým ozařování lidí. Já konkrétně v současné době jsem ve styku s několika lidma v naší republice, kteří jsou tím fakt těžce postihováni. Ano. Dokonce už získali i nějaký studie od kvalifikovaných odborníků, že opravdu to funguje. Dokonce už jsou tam i nějaké lékařské vyšetření, ale je to věc, která, když se to vezme všechno dohromady s tím elektromagnetickým zářením a spektrem toho, čemu jsme vystavovali, je to doslova pandemie. To někdo to tam z těch hostů zmínil a já to podtrhuju a říkám ano, ale o tom se nikde neřekne ani slovo. A jestliže teda mluvíme o tom mainstreamu a české televizi, o čem milně informuje, tak ono do toho patří i to, o čem neinformuje a informovat by měla. Já říkám, že tohle to je, samozřejmě pořád se pohybuje na pozici nějakých vlastních úvah na základě zdrojů, které jsou mi dostupné. Mm-hmm. Ale já sám osobně z tohohle mám daleko větší strach než z té čínské chřipky. Mm-hmm. Je to možné.
Je tu ještě telefon, takže jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, tady posluchač Roman, zdravím vám, chlapi. K tomu 5G, já tomu nějak moc nerozumím, moc se o to nějak nestarám. Já vždycky jak rád, když se o tom nikdo nebaví. Já když jsem měl doma starý router, co mě to jako, abych měl signál v obýváku a v kuchyni, tak mě to ukázalo 4G. Teďka mladej koupil nový router, s ničím se nemalo. A teďka v telefonu mě ukazuje 5G, tak jako... No to 5G je... Volá, moment, já to dopovím a už to uzavřu. A když jsem teda volal na tu společnost, že bych jako, já pánu Kruci, že bych to měl jako nad hlavou tady, já pán tak se tam volal, jestli by mě mohli zapojit 5G a oni na mě, pane, kde žijete, tato ještě máte čas, já pán no. Ale, že jsem někde slyšel, že už to jde a ne, tady vy ještě na to máte čas, ale telefon mě ukazuje 5G, tak to je pravda teda. Takže no, děkuju za odpověď a budu ukazuje 5G telefon, protože telefony mají rozsah Wi-Fi 2,4 giga, a 5G. A jakmile tam jste připojený přes 5G a ty routery nový to mají, to 5G, ale rozsah 5 GHz, no, to je něco jiného. Tak vám to ukáže 5G. To je normální, nahoře v té lištice to ukáže 5G. Je to tak, jo? Jo, je to tak, je to tak. No. A to je ale 5 GHz, že jste napojený přes 5 GB, ne, že to je síť 5G. A tady o tom právě taky mluví. Ono to fakt lidi velmi mate. A tady třeba píšou, jako první jsme o tu jako první jsme celé město technologií, myslím, že Kolín, která se svou rychlostí nejvíc blíží 5G. V Kolíně tak naši v základnici mohou v reálných podmínkách vyzkoušet, jak tato nejmodernější technologie funguje. Ano, a to je ono. To je přesně ono. Představili jsme vám 5G v reálném prostředí, tady píšou. Ano, tohle to všechno. Ale to není ta síť 5G, protože ta se projevuje tak, že je to sdílený. Ano, ona funguje prakticky na stejné frekvenci jako ta současná, ale rozdíl je v tom, že to je sdílený a tohle to ještě neumí. Ano, na to je třeba ještě právě ten software, kterým se to odlišuje. Takže pozor, neplejte si to. 5G vysílač, ano, tady to je napsaný přímo. 5G vysílač. Pravda, ale není to 5G. Zatím je pravda, že potom, když změní ten software nebo to nějak zupdatejou nebo doví, co tam udělají, tak bez problémů se potom na to sdílení, čili na to 5G, přijde. Ono to je připravený už na to. Ale není to pořád ještě, aby to bylo jasné. Tak, díky moc za zavolání. Máme tu další telefon, tak já nevím, jestli mám vzít telefon, nebo co mám dělat. Dobře, děkujeme, můžete to položit, jo? Já beru dalšího. Tak, haló, slyšíme se? Haló? Ano, tady Dan Brno. Tak jste ve vysílání, prosím, rovnou mluvte. Děkuju, zdravím hlavně Pavla Hlávku a chtěl bych ho podpořit v těch informacích, které on podává, protože jako jediný z diskutujících používá zdravý rozum. Opravdu vás můžu ujistit, že 5G zde ještě není. A to, že operátoři operují s tím, že vám zavádí 5G, tak to je za prvé marketingový tah, přesně. A za druhé je to rozšiřování Overtonova okna, aby, tak jak si myslí pan Vidlák a druhý pan kolega, aby si celá populace myslela, že už tu máme 5G a je to pořádku, jsme živí, zdraví a je to v pohodě a když teda se to rozšíří, tak se nic nového nestane. Takže je mi líto, že prostě třeba pan Vidlák, který je novinář investigativní a zajímá se o tyhle věci, tak prostě se takhle nepřipraví, nebo... Ne, to jako... je, víte, ono to je problém, na tohle to musí být člověk taky technik, jo? Musí tomu trošičku rozumět, protože ty marketingové tahy jsou prostě neskutečné. Vůbec se nedivím lidem, že na to skočí, když nejsou technici, když prostě se nevyznají v té elektronice, ano. Takže vůbec se mu nedivím, jako ani ostatním, ale prostě bacha na to, je to opravdu marketingový tah, oni to trochu zrychlí, pustí to třeba na 5 GHz, ano, to je pravda, bude to i připravený, jo, tam potom jenom stačí opravdu změnit software, nahrát tam na dálku, víte, dneska to není problém, zmáčknout ťuk, spustí to tam a to zařízení začne být sdílený, začne fakt fungovat v režimu toho 5G. Věřím, že to takto je, máte stejný názor na to?
Určitě, hlavně není ještě vůbec hotová infrastruktura na 5G. Ano, ano. Jestli, a to je právě jestli, ono toto. No, a vůbec, jestli satelity vůbec vysílají tenhle signál, jestli je to vůbec k dispozici, i když teprve se tady dražily frekvence a prostě bude až v průběhu roku nebo na konci roku začne zkušební provoz ve vybraných městech a tak. Ale je pravdou, že když se podíváte třeba na mapu pokrytí operátorů, tak oni vám ukážou, že některá města jsou, nebo možná všechna města velká, jsou 5G pokrytá, no akorát, že to 5G není. No, jak se to 5G není. To je správně. No. Tady právě teďko tady čtu zrovna O2 se tady s tím zase chlubí. Pokračujeme v přípravách na příchod 5G. Poté, co jsme v březnu díky spojení několika frekvenčních pásem jako první pokryli celé město mobilním internetem s rychlostí očekávanou od sítí páté generace, jsme v Kolíně právě se představili skutečné 5G spuštění v reálném prostředí. Spuštěné v reálném prostředí. Ale pozor, zase je to jenom jakási ta příprava. Ano, ono už to je, ta technologie, ten hardware, už je připraveno na 5G, ale není to ještě. Ano, píšu tady, směřujeme 5G tady, ano. Pořád to ještě není, jo. Takže o tom to všechno tady je. Mate to lidi, šíleně to mate lidi, a je to problém. Za tohle to by měli prostě být někteří manažeři. To je schválně. Docela to se samozřejmě nepřipravuji na něco, o čem nevím, že se bude mluvit, ale ta pointa je přece v tom, že se jakoby dělá, že teda jako se o tom třeba debatuje, nebo že prostě se jakoby to bude vyhodnocovat, ale vždycky už je to jakoby dávno rozhodnutý, takže pak už to jenom prostě, jak ty říkáš, jenom to zkustí, takže jenom předsvaknou. Samozřejmě, to je pravda, ale pořád to ještě není. No. Ale já se omlouvám teda, že jsem to nepochopil, ale vlastně za to se neomlouvej. To, co jsem chtěl říct, je, že vždycky vlastně oni, že vždycky to je stejný, jako když třeba v televizi, nebo podobný princip, že třeba když v televizi začnou mluvit o tom, že se něco testuje z těch takových jako různých těch, že třeba věci zkouší, že to, tak si myslím, že už to stejně běží, jenom oni potom v nějaký chvíli pak oznámí, že to teda jako je novinka, ale vlastně vždycky to prostě běží jakoby postupně nebo delší dobu. To znamená, že dám příklad, když se někde mluví o tom, že se jim povedlo naklonovat nějaký nový druh organismu, tak si myslím, že už to dávno dělají a pak vždycky se to dozvíme, až když už je to prostě jako, ne, není to jako online, vždycky je to prostě s tím zpožděním se to lidi dozví. Milane, utek se mi z obrazu opět, jako to děláš. Jo, nebo pardon. Tak, já tady ještě přečtu, a to, abych to uzavřel, vy jste tam ještě pořád na telefonu, já tady ještě přečtu to, co tady píše, právě to by to mělo dát jasný obrázek o tom. Síť 5G v Golině testujeme společně se společností CETIN a vybavením o společnosti Ericsson. Technologii jsme spustili na pronajaté frekvenci 3,5 giga. Ano, to už je ta frekvence, která bude přiřazena tomu 5G, ano, 3,5 giga, doplněné o technologie masivem mimo a tak dále, to je nějaký 256 AM a to dá, to je kodování. Na příchod sítí páté generace se nechystáme v zavření v laboratořích, naopak je testujeme v reálných podmínkách s předními světovými dodavateli. Dodává nějaký Jan Hruška. Ano, zkušenosti v reálném provozu pomohou při výběru dodavatelů rozvoji celoplošného pokrytí sítí pátá generace poté, co proběhne aukce potřebných frekvenčních pásem. Tady jasně vysvětluje, že to ještě to vlastní 5G není, i když už je to na to připravený. Takže tímto bych to uzavřel, tadyhle tu kapitolku. Ano? Tohle je to poznámčičku. Ano? Všechno tohle, co slyšíme, to je hezký, je to zajímavý, ale nic to nemění na tom, že až se to masivně spustí, nevím, jestli to bude za rok, za dva, tak to energetické pozadí, v kterém jsme, to poznamená poměrně surovým způsobem. A to nemluvím o tom, že v okamžiku, kdy bude spolupracovat lednička, vařič, zvonek, já nevím, co ještě,
vlastně se tu objevuje obrovský prostor na šmírování ano, toho, co... To je samozřejmě jasné, o tom to ani slovo. O tom to ani slovo, jo. Tady šlo jenom o to vyvrátit to, že v současné době už ten systém jako takový funguje. Nefunguje ještě, ano, to je všechno veliká, nebo to je slabý odvar toho, co nás bohužel čeká. Tak, vy jste tam ještě pořád na telefonu, ještě něco chcete, nebo to ukončíme? No, jedině ještě, kdyby někdo z okolí Brna se chtěl dozvědět více o 5G, tak 4.2. teďka děláme přednášku tady v Brně, bude nám přednášet pan Vávra, který vlastně mluví s Vítkem i ano, to byl dneska na svobodném vysílači. Takže buď toto vygooglíte, nebo se můžete podívat Řekněte to ještě tady, kde to je, protože to je docela dobrá informace, to potřebujeme. Bude to v restauraci Thálie na Rooseveltově třídě, myslím číslo 14, a bude to v 6 večer 4.2. Výborná informace, takže no, můžete zajít. Kolik je tam místa, aby se vám to tam nezaletilo? Tam, no, moc místa tam není, jako tam se jde tak 40 lidí, takže, no, ale jo, jako myslím si, že tolik zájemců zase nebude, takže... No, uvidíte, možná se budete divit, pak mi to zavoláte, kolik tam bylo lidí. Takže 4.2. Brno, restaurace Thálie, od kolika hodin? Od 18 hodin. Super, takže můžete se kouknout. Zahajte to tam, ať víte, jaký o to je velký zájem. Tak jo, nashledanou, díky moc za zavolání. Díky taky, nashled. Za sdělení zajímavých informací. Tak jo. Tak, pánové, já bych to teďko dal konečně už tu písničku, protože, no, už mi zase nedovolá. Ještě Petr Luft, myslím, že to je, já to ještě teda vezmu, já se snad dneska nedostanu k té písnice. Hezký večer, Petře, si to ty ještě? Jo, já bych jenom krátce ještě dodal takovou informaci. Tady to, co řekli ty pánové přede mnou, to je jasná záležitost. Už to běží plnohodnotnej, ale není to komerce, zatím je to zkušební. Nejsou na to ani telefony se softwarem zatím, běžně, normálně komerčně. Takže, ale to už stačí, až to vyzkouší, jak to pustí na plný pecky, jak se říká. Ale chtěl bych k tomu dodat, to, co je už, je evropská legislativa k zavádění těchto 5G sítí. Plnohodnotných 5G sítí. Nemluvíme o frekvenci žádné, o 5G systému, 5G sítí. Ano. A tam se hovoří, řekli to nějaký komisaři v Evropské unii nevolený, dosazen komisař, jednoznačně nebudou muset být ani povolení na zřizování těch různých vysílačů, přijímačů. Pokud to bude mít nějaký malý výkon, že jo, to je jasný. Takhle podle zákona. To je vždycky tak, ano. A jak řekl pan Lukáš, ty limity se od té doby, kdy se s tím jako začalo a dneska už se to pětkrát jaksi změkčilo, jo? Takže oni to je ustanovený, tuhle ty zákonní limity, ale to, že se budou moct instalovat bez povolení, to znamená, že ty sloupy, třeba na sloup VOčka se budou moct dát různě takhle, tak tam nebude muset nikdo nic moc žádat, jako jo. Možná, že bude mu žádat toho provozovatele toho sloupu, to jeho asi. Ale jinak nebude muset nějak žádný velký to. Tak jo, to už vyška legislativně je to, Evropská unie. Je to jednoduchý. Dneska už to běžně je, vidíš tam antenky, vidíš tam, ale většinou jsou tam ty reproduktory, taky jsme se tady o tom bavili. No to je rozhlas, samozřejmě. A když se tam nainstaluje teď rovnou ten rozhlas už s tou přípravou na to 5G, tak kdo by chtěl co žádat? Prostě jakmile se to spustí, tak ono se to automaticky rozběhne a vůbec není co řešit. Jo, vůbec a dokonce ještě informace, ale tu říkám, nemám ji nějak ověřenou, už je to možná rok, nebo když jsem to čet, tak dokonce v Americe buď mají snahu ty dodavatele těch sítí, který to budou instalovat, ty firmy, buď mají snahu, anebo už to dokonce protlačili do zákona, že eventuální poškození uživatele nebude žalovatelný proti těm firmám.
Tak tomu docela věřím, protože to oni takto ale se snaží. Ale říkám, nemám to ověřený. Někde jsem to vyčet, nevím, a dokonce možná, že to, nevím, jestli to bylo. Mě by zajímala jedna informace. Stále se říká o tom, že ty 5G sítě, tu 5G síť, že zakázali v Bruselu. Je to no, pravda, to nebo zakázal. To není? Je to pravda, no, já jsem to čet na mainstreamu. Dokonce. Že se no, o tom někde vůbec nemluví a že se nepíše proč. Bruselu no ne, to tam, takhle, tam jasně... Pánové, já se počkej, Petře, víte o tom něco, Milane a Oldo? Že to je zakázaný v Bruselu, je to tam já prostě zakázaný. Nějaký šup jsem zaslechl, ale nechce se mi tomu věřit, protože to by byla bezohledná diskriminace europoslanců. No, to je pravda, no. Milane, no, ty o tom něco já, víš? Nevím. Já jenom vím, že to byl ministr zdravotnictví v Belgii, v Bruselu a ten prohlásil, že to nepřipustí, aby to tam bylo zavedeno. A to bylo na mainstreamu, ano? No, myslím si, že jsem to četl dokonce na mainstreamu. Tak buď je to fake a to se to zase naskočili, že jo? A nebo to je pravda a to je ještě zajímavější potom. Já jsem se dokonce, myslím, divil, že to je taková oficiální, že to nebylo ani z alternativy. Je to bylo oficiální. Jasně. Dobře. Tak jo, já se kouknu tady zákaz 5G, 5G Brusa. Ale takhle, navíc, to není jediný totiž ten člověk. Jako ve více státech proti tomu se i politická garnitura staví. Jako. No, tady o tom něco píšou, česká pozice třeba tady. Brusel město inovací naráží 5G sítě na vlastní limity. Hlavní město mělo být jednou z prvních, kde se zavedou. Ukázalo se však, že pokud vybory další mobilní z těch nových frekvencí, celkové záření překročí přísné normy. A podle technické analýzy bez uvolnění limitů další služba nemůže být spuštěna. V Česku podobné problémy nehrozí. No, protože tady už ty limity máme dávno zvednutý, aby to fungovalo, že? Tak dobře, tak když to řekneme ještě ne tak natvrdo, mají o to z obavy, jak, co to udělat, proto se do toho moc nahrnou a spíš to nechtějí. Ano, ano, no, že to zvýší, že to překročí přísné normy. No, celkové no, záření překročí. A to je o tom, to je o tom celkovém záření, že jo? O tom to je. Tak. Aby se to, jak si takhle, pokud sama Evropská unie se obává jako taková, že to ještě není tak vyzkoušený a že se neví ještě přesně, co to udělá, tak i ty mají obavy z toho. Mm-hmm. No, a tak ty jsi asi oprávněný ty obavy, ne? Nebo, ne? Nic, já už nebudu dál prudit. Mějte se krásně. Dobře, díky moc. No, Milane, povídej, co si k tomu chtěl říct. No ne, ale že jenom jsem dodal, no, jako obavy z toho mají, ale už je to připravený, takže už je to jedno. No pozor, v Bruselu, tady ne, tady už prostě, jak říkal Olda, už dávno se zvýšily limity na všechno, no. Co je potřeba, no a v tom případě není problém, že jo, tady u nás to zavec, ale tam jim to vadí. Tak a já teďko zvolají další lidi, já to vypnu, já tam dám teďko tu písničku jednu, abychom tam aspoň jednu vrazili, pánové, a já jsem tušil, že to takhle dopadne s tím 5G, že to takhle, že tam budete sedět a budete poslouchat. Já nevím, jestli vám to vadí, nebo ne. Připravte si to dál, o čem byste ještě chtěli mluvit a během ty písničky já to tam nějakým způsobem snad se mi to povede to tam pustit. Teď mi nevolejte až po písnice. Tak jedeme. Zas prázdnej den, nic kolem nás, mám pocit ten, že nastal pro mě čas přestat číst, obrátit list, zapomenout a jenom s Bohem říct. Krátí mi dech, lži z vašich úst, chci slyšet jen trávu v lukách růst a božský klid lze vyměnit za život můj, už ujíždí mi můst.
patosem to hraničí, až mráz běhá můj těle. Možná nemám dneska den a možná nepoved se rok, nepomůže teplej krok, snad jsem neměl chodit ven. V lodi hřálo slunce víc a jasnej zdál se každý den. Rozplynul se onen sen, plán o štěstí bez hranic. I ten vír, co tahal dál, ke dnu všechny hloupí lži, náhle jakoby ustal a tupej zrak potlužil. Nezvaný slunce čas, prasil stíny do mých zrám, posedlý lovec krás, zůstal sám a na pospas. Poslední, co byl skal, je dobitej vrchol al, nechci víc, duší mít, ženský pláč na tu smích. Nikoho já nechci znát, mimo myšlenkama jsem, do očí pálivej jsem, osud pokoušel se dát. Kolik lidí, tolik přes, kterou jen se vydat mám, steku v sobě plnej čbán, dost už pivo prázdnej kes. Bude líp snad druhej den, to přestane i vytrvat. Svět je přeci plnej změn, tak proč se mi nechce spát? Nezvaný slunce čas, razil stíny do mých zás, posledný lovec krás, zůstal sám na pozvás. Poslední, to byl skal, je dobitej vrchol al, nechci víc, už jich vím, ženský pláč na to smím. Tak, jste slyšeli písničku od kapely Ortel. Jak vidíte, mančov se mi trošku rozutek, ale Olda už se vrátil, Milan ještě ne, někam si odskočil. Takže my budeme pokračovat. Já nevím, vy jste tady volali, jestli chcete, ale no, už někdo volá, tak já myslím, že se koukneme ještě na jiný problém. To volá Čestmír, takže Čestmíre, hezký večer, doufám, že nám budeš vyvracet diskuzi o 5G, prosím. Ne, ty jsi to tam teď přesně řekl, to, co jsem vždycky já říkal. To znamená, musíme rozlišovat 5G šíře pásma a 5G kmitočet, proto by to u každého mělo být. I když tady vysílací výkon je omezen teda zákonnými předpisy, to jsem vám řekl, že se máte podívat na celosvětový předpisy, který převzala i Česká republika, to je ten zákon 423/2017, tak souhlasím s Evropskou unií, že když to někdo bude chtít tohleto normálně předto, jak se říká, jo, dát vyšší výkony, tak se to má zakázat, jo, protože má se řídit tím, co je, i když každý kmitočet je vlastně nebezpečný pro naše tělo, jo, tak tohle jsem také chtěl říct. A má ten pán tam měl taky pravdu, protože zatím sebe vražit u nás v Česku těch 3,5 giga a ty vysílače, které vlastně, jo, jsou v tom pátém pásmu. Protože pak, když už tady bude, tak když to tady udělají na těchto kmitočet, my tady ani na těch 5 gigahertz nebudeme to potřebovat, protože to už tady budeme všichni připojení. Jo? A ty ledničky a tohle to bych probral někdy jindy, abych se do toho, jo, aby se to zase nepletlo. A dobře. Taky, jo, jak... Jo, takže tam si měl pravdu a vždycky při 5G by měl každý říct,
jde o kmitočet anebo o šíři pásma. Mm-hmm. Protože šíře pásma nemá vliv na výkon, čili na intenzitu vysílače. Jo? Takže tam pán jednou taky řekl tam, jo, ty, že se to rozšíří to pásmo a bude to pásmo, rozumíš mi, na každém elektrickém sloupu, to je blbost, jo? Protože elektrický pásmo musí mít svůj vysílací kmitočet. Ahoj. Ano, Česmírek, další tady volá. Takže ten tam ještě není, tak já ještě vezmu tady další telefon. Takže jste ve vysílání rovnou, hezký večer. Ahoj, Pavlíku, tady David. Jo, tady David. Davide, nezlob se, já se tě nemohu vzít na internetu, protože na Skypeu, protože jsi si volal, myslím, že jo. Ano, volal. Protože tam mám Milana. Tak povídej, co jsi chtěl říct. Já bych chtěl trošičku odstoupit, 5G se probralo, probral se jako virus. Já bych chtěl spíš k dezinformacím, protože o tom to je, ohledně třeba z toho útoku Iránu na Irák, vlastně na ty napadnou USA, kdy Trump vlastně přiznal 50 raněných nakonec. Ano. Protože se tím tvrdil, že vlastně nikomu se jim nestalo. Pak byl nasledoval útok na takzvanou tu jejich zónu, na tu ambasadu Iráku, kde vlastně při večeři prý dopadly nějaké 3 rakety tam do toho a byl zraněn jenom jeden. Asi číšník jenom asi, no a to bylo asi daleko. Ale další věc je, jestli teda můžou se vyjádřit hostech k událostem v Afghánistánu, kde údajně bylo sestřelené americké letadlo, vojenské letadlo a vlastně začátku vlastně se vědělo, že bylo sestřelené letadlo, jestli si to všiml, jo? Všichni tvrdí, že bylo sestřelené letadlo, ale nikdo se nepřiznal, nikdo řekl, to je naše. Že to bylo technická závada, samozřejmě to oni vždycky svedou na technickou závadu. Někdo se přihlásí, že to sestřelo. Ale tady je zajímavý opravdu, jak jsi mluvil o tom, že nejdřív samozřejmě světové média, včetně České televize, dezinformovali o tom, že nebyl nikdo zraněn. Nakonec se ukázalo, že bylo asi 50 vojáků zraněno, že jo? Že tam z toho měli docela velký trauma, co tam zažili, tady o tom byl dokonce i článek. Takže v první řadě je vidět, že mainstream přebírá prostě bezmyšlenkovitě jakékoliv zprávy, no a pak už se nepřizná, že to byl fake, že to prostě byla lež. Že už je manipulují už vlastně ty agentury, od kterých to přibírají. Ty už je manipulují. Oni to ani přeberou, ale oni jsou z obliga. My jsme to vzali od důvěryhodných agentur, my nic, my za nic nemůžeme. No ale to je právě ten ohromný problém tohleto. Jo? Potom to tu vůbec nemusí být. K čemu to je potom tohleto všechno? Jo? Takže oni úmyslně, i když jakoby neumyslně, ale přesto úmyslně manipulujou a ví dobře, že to byla prostě manipulace. Ale už to nepřiznají potom nikdy. No, byl fake. Přesně tak, jako, a oni věděli, že lžou, jako ty média to ví. Jako, no tak proč to, proč to to? Proč ale to, jak vidíš, proč to pustí? Prostě to je to samé, jak, a se vracím trošičku k tomu koroviru. Vidíš, jak to fungují ty média? No. A opět jsme, vracíme k tomu, co jsme se bavili my dva. Není důležité, není důležité, co se říká, ale kdo to říká. Ano. A kde to říká. A proč to říká. Bude nějaký hlavně proč to říká. Ani ne tak kdo, ale proč, ano. Proč a jaký říká. Je za tím úmysl, to je velmi důležité. To je už ten dodatek k tomu. Takže vlastně se vracíme k tomu, že vlastně lidé věří, hlavně když tam má někdo nějaký titul, je tam někdo pozván nějaký expert, takzvaný. Ano, tak to je hned věrohodný. A on řekne, tak to je a to tak vlastně řekne takým způsobem, aby si každý pochopil, co si má myslet. Jenomže ten expert je pouze tak nazván. Ten je tam vzat proto, aby to řekl. Aby řekl to, co si Česká televize chce, aby bylo sděleno. A protože ano. Od experta to vyzní pro ty neinformovaný, nepřemýšlivý lidi mnohem přesvědčivěji, tak se nazve expert, ale musí říct přesně to, co mu Česká televize prostě nakuká a to musí říci. A nebo se tak dlouho hledá, až si tam přezvou takového experta, který s tím nemá problém. Tak to je. Oldo, co myslíš? My jsme takhle přešli tak nějak trochu i k té České televizi. Davide, děkuji tě moc, jestli nemáš už něco důležitějšího ještě. Ne, já jsem se chtěl jenom k tomu vyjádřit, že prostě, jestli můžu panu vyjádřit k těm právě
Ano, k těm manipulacím a těm fejkům, těm té České televize. Ano, jo, přesně to. Nechám na jiný pořad. Dobře, děkuji, ano, budu poslouchat. Díky moc, díky moc, díky moc. Tak, Oldo, ty jsi na řadě, ty jsi dlouho nemluvil. Ty jsi byl takový adept kdysi do Rady České televize. Samozřejmě jsi se tam nedostal minule, když byla ta volba, když tam vypršel mandát. Teďko znova mám vypršet mandát několika členů v Rady České televize. A hlásí se tam asi 140 uchazečů o to místo. Sportovci se tam hlásí, prostě politici, církve a já nevím, co všechno. Je to prostě neskutečný maglejs, kdo se tam všechno hlásí a je okolo toho velký šum, co vlastně se tam děje. Ty jsi byl tenkrát jeden z nich a možná, že by si chtěl kandidovat znova, ale prakticky se to ani nedozvěděl, viď? Nějakým způsobem. Nebo sleduješ to, co se tam děje kolem té televize? Opravdu to začíná docela smrdět a vypadá to, že nebude trvat dlouho a fakt se ukáže, co se tam děje. Jo? Já si myslím, že všechno, co se točí kolem České televize, tak zavání pořád víc a víc. A snad neprozradím žádné státní tajemství, když řeknu, že jsem mluvil s člověkem z policejních sborů, který na základě nějakého trestního oznámení se tam kolem toho motal. A podle jeho názoru tam hodně lidí z vedení, něco z té publicistiky, je ohroženo dost tvrdými trestními sankcemi. Jinými slovy, pár lidí tam může skončit v kriminálu. V případě, že se to provalí. Zatím se nic neprovalilo, protože zprávy nebo výroční zprávy jsou začerněny, to jsou samý černý listy, tam se nic nedozvíme v podstatě. A dosavadní Rada pro rozhlasové televizní vysílání to asi kreje, protože do toho nijak nezasahuje. No a samotná Rada České televize, s tou mám osobní zkušenost, to kreje, nebo kryla, všechny ty stížnosti proti tomu, co se tam dělá, dokonce taky byly nějaké trestní oznámení, tak to kreje úplně surovým způsobem. Bohužel ta rada vystupuje jako celek, takže jednotlivý členy asi nemá cenu hodnotit, protože asi myslím si, že taky by se tam našli nějaký poctivý lidi. Ale teďko dochází k historickému předělu v tom smyslu, že na rozdíl od dřívejška, už teďko visel osud pana Dvořáka na vlásku, protože se rozhodovalo, jestli se schválí nebo neschválí ta jejich slavná zpráva. Mm-hmm. A určitě víš, že se o tom vedli v parlamentu nějaký tahanice. On tam snad údajně byl sám to ještě nějak propagovat a lobovat, aby se to schválilo. A nakonec mu to s odřenýma ušima teda prošlo. Nicméně, teď, jestli se bude volit nová rada, tak je strašně důležitý, a to je můj názor, aby ten parlament, respektive parlament schvaluje radu pro rozhlasový televizní vysílání a ta schvaluje radu České televize, tak aby obě dvě tyhle ty rady začaly preferovat ne politiky, ale lidi, kteří svým životem prokázali, že mají mozek v pořádku, že vědí, co to je čest a svědomí a že ctí tuto vlast, v který žijí. To by podle mě měly být klíčový kritéria pro vybírání a sestavování členů. Takový lidi ale nemají to správné vzdělání, který tam zase budou někdo říkat. A správnou stranickou knížku. A správnou stranickou knížku. Já jako při vší úctě, my to vzdělání asi všichni máme, ale já si myslím, že to vzdělání tady nehraje až tak úplně klíčovou prioritní roli, protože oni jako odborníci nebudou vyrábět zprávy, oni je nebudou nějakým způsobem filtrovat a kontrolovat, ale oni mají sledovat, aby ta televize naplňovala své základní poslání, aby dodržovala svůj etický kodex. A když nebudou dělat nic jiného než tohle, tak tu televizi nepoznáme.
No jo, dneska jsou takové síly tam, které říkají, že ten etický kodex je podřízený tomu, aby se nadávalo na Rusko a na Východ a chválil se Západ. Tam etický kodex je napsaný, ale ta činnost publicistiky je naprosto jeho protikladem. Jo? Tam můžeme najít předsudečnou nenávist, jako vyšitová něco ještě. Ano, přesně tak. Jo. Ale nejhorší je, že oni ve službě těmhle nadnárodním spolkům a banditům pouští na tu populaci obrovský vlny strachu a beznaděje. A rozeštvávají tu společnost, rozbíjejí doslova. A tohle to všechno není náhoda, ale já si myslím, že ta rada... A tvrdí, že to děláme my. Samozřejmě. Vždycky nejlepší obrana je, že zloděj křičí, chyťte zloděje. Ano, přesně. Takže ta rada by měla najít odvahu, ukázat a říct, král je nahý a udělat tam patřičné opatření, aby pro Boha ta národní televize konečně pracovala v zájmu toho národa. Ano. A Milane, ty se probuď. Už tam zase nám usínáš. Můžeš mi říct, proč? Chceš tomu něco říci, nebo se ne, tě to nezajímá, toto téma? Máš nějaký jiný? Ne, zajímá, jsi... já jsem jenom strašně unavený. Jsem strašně ráno, brzo vstával, už mi došlo nějak štěla, tak jsem uvědom, ale poslouchal jsem. Povědom si asi v televizi, že to je vidět. No, a zase lidi potom budou psát, Milan vám tam usíná, kecáte tam blbosti. Jako minule, když se to stalo. To si nesouvisí, to se omlouvám. Já jsem jenom fakt už unavený. Tak prosím, tak ještě k tomu, jako máš slovo, aby jsi se probral trochu. No, jako ono to samozřejmě jako přání by to bylo hezké a dobré, ale vlastně s realitou to bohužel jako nějak nemůže korespondovat, protože vlastně tím systémem nikdo takový, jak tady vyjmenoval Olda, prostě nemůže projít. No. To prostě nejde. Protože kdyby to tak bylo, tak by se muselo vlastně všechno změnit a vlastně muselo by se otočit kormidlo, vysílalo by se úplně jinak a to prostě nejde. Takže je to vlastně naopak, musí tam být takový lidé, kteří to přikryjí. Občas teda někdo z nich něco jako řekne, že s tím jako nesouhlasí, ale vlastně na to je vždycky vidět na tom, když někdo tam třeba jako když hrozí nějaký skandál, když tam někdo si stěžuje, nějak se chce bránit a vlastně podá stížnost na tu radu, se vždycky vlastně usnesou na tom, že se nic nestalo. A to si myslím, že je jako hlavní jejich úkol, proč tam jsou, aby se vždycky usnesli na to, že je všechno v pořádku. A prostě nic se nestalo ani nikdy nestane. Ano, to já vždycky taky říkám, že to je třeba obráceně, že pokud, že ta rada, nebo politici, nebo kdokoliv, že ty nemůžou nic změnit, ten systém změnit nemůžou. Naopak ten systém může změnit tu radu, nebo tu politiku, nebo ten parlament, nebo ty strany a podobně. No? Ale ten systém se změní jenom tak, že ho budeme chtít změnit my. No? Oni to neudělají. Prostě řekl to správně, ano. Já si myslím taky, že to prostě nepůjde. Ano, kapři se rybník nevypustí a i kdyby chtěli někteří odvážní ho vypustit, tak ty ostatní tomu zabrání. Prostě jsou tam ještě potom rybáři a já nevím, kdo je tam okolo toho, kdo to má na starosti a ty to prostě nedovolí. Jo, takže takhle to je a bereme si to, jak chceme. Jo, a to, jak říkal Olda, že se občas někdo najde, že řekne, takhle to je špatný, nebo to nějaký politik, nebo i z té rady někdo, no tak to musí, že jo, ty všichni se okamžitě, ty lidi potom, ty, který proti tomu brojí, tak okamžitě řeknou, no vidíte, že se tam něco přece jenom děje, jsme na dobré cestě, ne, to je všechno v plánu, tohle to nikam opravdu nevede. No, takže to, ještě něco, Oldo, k té radě nebo k té televizi, ono opravdu je kolem toho hrozně článků se píše všude, jak se tam má, jak je tam nanominovaný, to je hrozný slovo, tento a ten druhý, a že vlastně ten, kdo je tam je nominovaný, co to je za blbost, když vlastně chce televizi zrušit, jak tam může být do rady někdo nominovaný, když vlastně chce televizi zrušit, my si přece tu televizi ukrátce nenecháme, tu veřejnoprávní a takovýhle keci všude. To je naprosto neskutečné, jak se to všechno jaksi úplně převrací, tak podivně, jo. Já si myslím, že současná politika
politické strany, politici. A dokonce tím pádem ani v současné volby za pravidel a v podobě, v systému, v kterém fungují, fakticky nic nezmění, pokud se nestanou události, které si někteří lidé neumí ani představit. A těch vlivů, které, nebo ke kterým se, událostem, ke kterým se blížíme, je celá řada. Já o tomhle nebudu vůbec mluvit, abych nebyl označen za konspirátora. Ale jsem přesvědčený, že klasická politika, tím pádem klasické volby, dneska nemají šanci zásadním způsobem něco změnit. A když vidím, co ten mainstream z té televize pouští ven, ta publicistika, tak jsou to furt demoblok, piráti a tak dále, ale všichni mluví jenom naprosto destruktivně. To jsou pomluvy, dehonestování, zlehčování, urážky a neslyším od nich jediný lidský slovo, který by toho občana potěšilo a nějakým způsobem mu vrátilo naději. Čili já tohle vidím velmi, velmi skepticky. No a samozřejmě, protože politici obsazují, jak už jsem říkal, tyhle ty dvě rady postupně, tak asi v tom se taky nic nezmění. Ale já na druhé straně vidím velký světlo na konci tunelu, protože vím, co se blíží. A vím, kam to směřuje a je mi jasné, že už je to neudržitelné. A záleží jenom na myšlení každého z nás, jak tomu pomůže. Ono se to nezdá, ale rozšiřovat svoje vědomí, to je hrozně mocná věc, protože ta světovláda jediné, co si dokáže koupit, to je vědomí, vědomí. Ano, přesně tak. Svědomí národů. Jo. A v tom je strašná síla, protože pozitivně myslící lidé, kteří si rozšiřují vědomí, tak přestávají věřit tomu mainstreamu, té tmy, přestávají produkovat negativní emoce, strachu a tak dále. Jenomže ta světovláda se tímhletím živí. Tam jsou prostě lidé, nebo oni jsou nelidé, kteří programově, cílevědomě šíří to zlo a vyvolávají tyhle ty destruktivní emoce, protože zase za nimi jsou, řekněme, já nechci použít slovo duchovní bytosti, protože tím všechny duchovní bytosti urážím, které se živí těmahle negativníma. Negativníma, ano, přesně tak. A naše poslání máme... je převrátit to. Ano, a převrátit to můžeme pouze tak, že si to uvědomíme. Tím se to převrátí. Nic jiného, než se to uvědomíme. Máme další telefon. Hezký večer, paní posluchačko, jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, tady Eva z Prahy. Já jsem jenom chtěla říct, že v podstatě televizi se přerodit nepovede, protože má předpisy z Bruselu. Jediný, co je možný, asi jako zahloubat se do jejich hospodaření, tím bychom je mohli trošku rozvrtat. A jinak... úžasné vysílání a rozšířený vědomí pochopitelně. Ano. Děkuji za pořad. Taky, naschledanou. Děkujeme za váš příspěvek. Já si myslím, že ono to vypadá jako, že tady pořád mluvíme dokola o nějaké práci na sobě, co to vlastně všechno je, jak to mám udělat se pořád tady lidi. No, to je to, co se nechá velmi těžko říci, protože to přichází tak nějak spontánně a samo, že? Takové to věci. Takže ještě jeden telefonát, vemu asi už poslední. Hezký večer. To je ještě jednou Petr Luft nebo někdo? Ano, ne. Dobrý večer. No? Můžu mluvit, jsem ve vysílání. Tak není Petr Luft. To je od Krkonoší, že? Tak. Východní Čechy. Východní Čechy, ano. Ano, jste ve vysílání. Prosím, prosím, jste ve vysílání. Takže dobrý večer, zdravím vás všechny pánové. A já mám jenom, když se bavíme o té televizi a o těch věcech, nevím, jestli je to jenom můj pocit takový, ale jak byla údajně ta střelba v té ostravské nemocnici, já nevím, jak je to dlouho, měsíc nebo díl ještě. No to není ani měsíc snad. No. No,
Všimli jste si, jak to všechno utichlo? No jasně, samozřejmě. Už není o tom ani hlásek. Neukázali nic, nebo já jsem aspoň neviděl třeba s těma pozůstalejma něco, nebo já nevím, tyhle reportéři vlezou i na pohřeb, že jo, těm údajným mrtvým a tak. Nic prostě, všechno utichlo. Tak jako člověk neví, co si o tom má myslet, jestli si s námi jako tady hrajou, dělají si z nás blázni, protože víme, že ve světě tohle se běžně dělá, že na to se používají herci, na takovýhle nahraný scény, takže bych chtěl vidět, jak se na to páni dívají a jaký mají na to názor, no. Takže já budu poslouchat a dobrou noc. Dobrou noc. Tak. Pánové, kdo tam jde na řadě? Milan. No, já úplně jenom teď nevím, jakoby na co mám odpovědět, no, jako, že se o tom nemluví. Já že to už se o tom nemluví samozřejmě, že to je vždycky ale všechno dokola, furt stejný scénář. Jako, ono tam je víc rovin, si myslím, protože vlastně ta média dnešní, teď, když jakoby pominu tu stránku nějaké umyslné manipulace, tak teď jenom popíšu vlastně, jaký je ten princip, jak vlastně fungují. Tam vlastně to, co se jako děje a na co nejsou jako notičky, tak to prostě velmi rychle jakoby pomine. To už prostě, to není tak, že by někdo v tom to sledovat dlouhodobě, nebo se k tomu vracel. Na to není čas, to běží všechno, ten mediální život běží tak rychle, že prostě se to seká jak Baťa cvičky a to, ale když prostě ten rozdíl je v tom, že když se o tom jakoby mluví pořád a dlouho, tak je většinou u těch jako světových věcí, u těch jakoby globálních, nadnárodních, u těch politických, že prostě protože to chrlí ty agentury a vlastně to se tak jako určí to téma a pak to všichni papouškou jakoby dokola. Ale když se něco jako opravdu děje a není to, řekněme, nejsou notičky. Nejsou notičky, nebo není to takový jako nafouklé, nebo to bylo minulý týden nebo při 14 dnama, když padla ta ruská vláda. Na to nebyly noty a to se nic nedělo. Nikdo nevěděl, co má říkat, a do dneška se nic neděje. No a tady v té Ostravě, no tak to prostě bylo tak, že jako něco se stalo, tak se to jakoby vytěžilo, teď to řeknu jakoby cynicky, ošklivě, tak prostě se popsali ty, jak udělali si ty titulky a to, no a pak už prostě jako už není co, už to nikdo jako uměle prostě neživí, už by museli vlastně zase někam volat, už nemůžou od nikoho opisat, tak by musel vlastně někdo tam jako jet, mluvit s těma lidma, ptát se jich a to už je moc práce, tak se radši teďka prostě bude vymýšlet lepší titulek na to, na koronavirus, nebo tak, jako že to taky jako tak funguje prostě, no. Jasně. Já tady jsem pustil ještě nějaké ty lišty, co tam tom píšou. Všimáte si toho, není tam nic takového docela, o čem by se nechalo zrovna bavit. Maturita z toho, z matematiky, já nevím, pánové, jaký na to máte názor vy, ale jestli k té maturitě ještě něco řekneme, protože už mám 11 hodin. No ale tak já bych jenom ještě, než Pavle dá slovo ještě Oldovi, tak já bych ještě upozornil vlastně na jeden velmi zajímavý článek, nebo spíš na velmi, jako ono celé to číslo se mi povedlo, je zajímavý, ale hlavně ano. Já bych potřeboval vlastně tam říct posluchačům, že jsem vlastně v tom únorovém čísle Šifry psal o Honzovi Piroutkovi velký článek, který tady s náma celou dobu jakoby před Oldou mluvil, protože on je z velmi zajímavé selské rodiny, která má 300 letou tradici hospodaření. A vlastně my jsme tam spolu jakoby popisovali to, co se tady vlastně stalo po roce 89 se zemědělstvím. Jak to vlastně, proč to dopadlo tak, jak to dopadlo. A on k tomu má jako velmi zajímavé věci a prostě i historické dokumenty, všechno. Takže jako to bych na to upozornil. Já to hnedka jenom najdu. Teď to ukázat. Jako titulek je Sedláci u Chlumce, pač to tak musíš, jako dopadlo. Musíš jít s tím dál, takhle není vidět vůbec nic. Jo.
Já nevím, jestli to světlo, no, jestli to... Není to nic vidět, v každém případě časopis Šifra, a tady mám u tebe nad hlavou je prostě to, takže se to může dopoznat. Každopádně je tam prostě o Honzovi a nejenom o něm, je tam prostě spousta různých témat, ale myslel jsem si, že by to mohlo posluchače a diváky zajímat, protože Honza je fakt jako, ono to z toho nebylo úplně tak patrné, když jsme tady jakoby mluvili, nebo to, ale on je prostě jako velmi všestranný, kromě toho, že je teda zkušený hospodář, tak je on tam vyrábí technik. Prostě... Je výborný technik, ano. On tam vyrábí krásný dřevěný disky, má prostě to tam fakt jakoby nádherný, vymazlený a je prostě učí inženýry na vysoké škole, prostě kybernetik, všechno, takže hraje v ty kapele a to, takže jako je to... Straný, to ano. Tak skvělý, takže ten článek jako je toto, fakt zajímavý, takže doporučuji. Toto je opravdu zase velmi z toho pohledu, jak já vždycky říkám, že největší problém současné společnosti je čím dál tím užší specializace určitých odborníků. Ano, ty jsou naprosto nepoužitelný, ty lidi. A naopak, třeba tady konkrétně Honza Perote, který má záběr od zemědělství přes muziku až po tu nejmodernější techniku, tak tady je prakticky záběr úplně maximální. Tady už snad nejde najít politiku, že všechno v tom má perfektní přehled. Tak tady je vidět, že tento člověk opravdu je ten na správném místě. Takové lidi by tam měli mít. A ne, jak oni tam pořádí ty naprosto úzký odborníci. A jak někdo není ten správně vyštudovaný s tím správným genderovým vzděláním, tak tam nemá co dělat té televizi nebo v té politice, podle nich. Ale no, to je právě přesný opak. On zase taky do rady nedostane. No, a jsme u toho. On tam kandiduje, nebo co? Ne, ale jako to byl jenom takový, jasně, tím, jako, no, že kdyby to, tak by to tam taky nedostalo. Tady se opět přesně ukazuje na ty specializace, což je fakt průšvih. To má snad význam někde opravdu, kde to nemá nic společného s veřejným životem, nebo to někde. Ale i tam je to problém, jo? I třeba v tom lékařství, říkají úzký největší specialisti, i tam je to kolikrát problém, protože to lidské tělo je prostě... Tam jsou souvislosti maximální. A jestliže se někdo upne na jednu věc, tak mu utíká všechno okolo toho a nemyslím si, že by to bylo až zas tak dobré. Oldo, co ty na to jako inženýr? Já bych měl hájit polívčičku vysokoškoláka. Ano, ano. Ale nemůžu. Dávám ti za pravdu. Znám fůru lidí s několika vysokoškolskýma titulama a jsou to takový, jak se to říká slušně, moulové, no, že bych si s nima netroufít ani na procházku do lesa. Na druhé straně jsem poznal řadu naprosto obyčejných lidí, jejichž moudrost vnitřní prostě mě někdy úplně přivádí k euforii. No, ale to není daný titulama, ona jako inteligence, vzdělání a moudrost spolu jako příliš nesouvisí. No, tak. No a jinak trošku bych chtěl už jenom na závěr říct, že by si měli posluchači, ti zvaní i ti nezvaní, co nás šmírujou, uvědomit, že my tady přinášíme přesně to, o čem jsme mluvili. My tady prezentujeme náš úhel na pravdu. Někdy se strefíme víc, někdy míň, někdy třeba vůbec. Někdy se spleteme. Jo, někdy se sekneme. Ale netvrdíme, že máme pravdu, že jako to tvrdí právě tam. To je naším posláním, nabízet jiné informace, jiné pohledy na to, co přináší ten mainstream a posluchač, ať si to přebere. A to je právě ta cesta rozšiřování vědomí. A v tom je to naše hlavní poslání. Takže se omlouvám, když se občas sekneme, ale to, co říkáme, je prostě náš názor, naše zkušenost a nemusí to být pravda. Ano, přesně tak. No a tím vlastně uzavřeme celý dnešní vysílání, které bylo zase především o koronaviru a 5G sítí, tam se to zase zvrhlo. Takže mějte se moc hezky, vážení posluchači, diváci. Já vás chci ještě pozvat opět na zítřejší můj pořad. Ano, to neznamená, vždycky říkám, že nejsou jiné pořady. Jsou a jsou velice dobré pořady na svobodném vysílači. Ale zítra tam máme pořad Nad reformou společnosti, což je s panem Schlimbachem a je to opravdu o tom, jak by měla vypadat nová společnost. Ze všem všudy komplexní řešení. Takže pokud někdo nevíte jak, zítra máte možnost se to dozvědět. Od 19 hodin.
Mějte se krásně, nashledanou, dobrou noc, loučím se s váma s oběma a i s váma posluchači a diváky. My se taky loučíme, dobrou noc, a jenom ještě dodám, že ta šifra, kde je ten Honza Piroutek, ta únorová, vyjde zítra, takže zítra, až to bude na webu. Dobře, tak. Oldo? Adios. Mějte se krásně. Dobrou. Svobodný vysílač CS, Studio Plzeň.